nalezeno nic překonané a vlastně ten seznam, o který jsme se pokusili, je něco, co s tímto potřebou souvisí. Protože samozřejmě, tak jako nejsou statické ty, já nevím, molekulární biologie, tak ani ty staré nebo taxonomické systematické obory nejsou statické. Je naopak pravda, že řekněme v posledním desetiletí nebo v posledním dvacetiletí spíš zaznamenávají právě taxonomické obory obrovský pokrok. A je to, těch důvodů je několik. Jednak obecně bych řekl, že přibývá výzkumníků, když to třeba neplatí o střední Evropě nebo západní Evropě, tak to platí o některých jiných zemích. Dostali jsme jako systematičtí biologové do rukou nové metody. K tomu, co se používalo v minulosti, tak přistoupily metody molekulární metody. Je dostupná výpočetní technika se statistickými programy. To se prostě v minulosti před 20 lety bylo nemožné, co se nedalo spočítat, co se před 15 lety počítalo tak, že člověk v pátek vyšel z práce, tak pustil jediný počítač na katedře, případně na sousední katedře, a v pondělí se šel podívat, jestli už to vypočítané, a ono to vypočítané nebylo, takže mezi tím vypl někdo proud a počítalo se znova, tak dneska je to úplně jinak. Dneska máme nástroj, o který se nám v minulosti nesnělo, a pro systematickou biologii má obrovský význam, že se dneska mnohem snadněji cestuje, než se cestovalo před 20-30 lety. Nejen to, že se cestuje svobodně ve většině světa, ale i to, že existuje mezinárodní komunikace, která je nesmírně rychlá. V minulosti, kdybych byl taxonom před 30 nebo 40 lety a potřeboval třeba i historickou knihu, s kterým taxonomové běžně pracují, tak v některých případech to bylo nesehnatelné, nebo to trvalo to třeba půl roku, rok, než se nějaká fotografie, xerokopie opatřila přes mezinárodní, meziknihovní výpůjční službu, nebo jak se to jmenovalo. Dnes jsou vzácné tisky digitalizované a zdarma přístupné v internetových knihovnách, takže to všechno má samozřejmě obrovský vliv na ten taxonomický výzkum. Ten cílem systematické botaniky, systematické biologie vůbec je vybudovat nějaký systém, který by co nejlépe odrážel evoluční příbuznost organismu. A já jsem říkal, že obrovský pokrok přinesly molekulární metody. Když si vzpomenu na systém, který jsem se učil jako středoškolák, nebo který nám někdo přednášel v prvním ročníku na lesnické fakultě, a srovnal to s tím, co se dneska učí naši studenti, tak jednak bych zjistil, že to vlastně neumím, protože všechno je jinak a já třeba nemám příležitost se to naučit, protože to nepřednáším. A vlastně ten obrovský převrat přinesly molekulární metody. Dneska v podstatě systém, který se obecně akceptuje, je už třetí verze systému, kde kromě těch tradičních znaků má vlastně velký podíl molekulární metody, takže to je příklad vlastně té publikace, kde jsou ty poznatky shrnuty. Tento aspekt běžného uživatele nemusí zajímat, protože ten, kdo pracuje se jmény rostlin, tak vlastně s tím velkým systémem nepřijde do styku, ale přesto je zajímavé, že vlastně ten systém ukázal spoustu věcí, o kterých se v minulosti nevědělo, nebo v tomto případě, které jsme tušili a které běžným, i třeba informované veřejnosti připadají naprosto nepředstavitelné. Kdybych měl ukázat pár příkladů, tak ukážu asi dva. Tuhle tu rostlinu všichni znáte, že když přijdete k nějakému eutrofnímu slepému rameni nebo rybníku, tak hladina je zarostlá okřehkem. A ku podivu ten okřehek
patří do úplně stejné čeledi jako tahle ta kytka, kterou také všichni znáte, myslím, že to Aaron východní. To se v minulosti samozřejmě tušilo, že ty rostliny jsou příbuzné, ale dneska vlastně ty molekulární metody ukázaly, že ty okřivky jsou nějaká vývojová větev a že předtím z toho filogenetického stromu odbočila nějaká monstera, což je taková ta květináčová kytka předsálí kulturních domů. Pak se odpojily, když to řeknu velmi ironicky, okřivky a nakonec vlastně zbyly ty příbuzní Aaron. No všecko je to dneska čeleď, jediná čeleď. A naopak, to se samozřejmě v minulosti se už vědělo na základě jiných znaků, že ty skupiny jsou příbuzné. A naopak něco, co vám také připadá absurdní, že jo, vitrocel větší, nebo jak on se jmenuje česky, vitrocel velký, všichni znáte. A dneska se ukázalo, že vlastně do stejné čeledi jako vitrocel patří rozrazily. V podstatě jde o to, že ty vitrocele jsou vulgárně řečeno velmi specializované rozrazily, které se přizpůsobily ve většině případů opylování větrem, takže nepotřebují nějaké barevné květní obaly. Takže dneska například z té velké čeledi krtičníkovitých nezůstal kámen na kameni a divy, myslím, při nejmenším rozrazeli patří do čeledi vitrocelovitých. Kdybych to všechno je vlastně, jak jsem říkal, že jo, ty molekulární metody, když ty specializované práce vlastně uveřejňují ty filogenetické stromy, které jsou založeny v dobrém případě na sekvencích různých úseků DNA, ale samozřejmě celý ten systém není vystaven zdaleka jenom na sekvencích molekul, je potřeba, aby ten badatel integroval všechny ostatní znaky, s kterými se pracovalo předtím. Právě chybou mnohých starších studií bylo, že se přecenily ty molekulární znaky, popřípadě se pracovalo s úseky DNA, kde jsou různé zádrhele a ten výsledek je prostě neodráží skutečnou přístupnost, příbuznost a je to artefakt. Tady nahoře vidíte, že vlastně ty trocele jsou někde mezi vlastně těsně vedle rozrazilů a kdo z vás je zahrádkář nebo pěstitel, tak vidíte, že celý ten obrovský komplex rodu HB, což jsou vlastně jeho rozrazily z jižní polokoule, patří někde mezi rozrazy rolní a takové ty vodní rozrazily ze skupiny rozrazilu potočního. A to už je vlastně to druhé měřítko, ten druhý aspekt, kdy se to tahle ta molekulární systematika odrazí i a postihne toho běžného uživatele, protože samozřejmě běžný uživatel pracuje se jmény rostlin a ta jména by měla odrážet příbuznost. Čili to, co vlastně se nejvíc odráží v každodenním použití, jsou změny v rodovém pojetí, které také vycházejí z těch poznatků. Tady je jiný příklad, kdy tuhle rostlinu všichni znáte, když se podíváte do nivy našich větších řek, kde jsou třeba nesečené nebo narušené louky, tak oni zarůstají tím, čemu říkáme americké astry. Většina posluchačů to asi někdy viděla, kvete to na podzim, že jo, řekněme od září, říjnu, než do zámrazu, a je to asi jedna z nejhorších invazních rostlin. A dřív to prostě pro nás byla hvězdnice, aster, dneska se ví, že ty americké hvězdnice patří někam úplně jinam a že vlastně se řadí do rodu Symphyotrichum, že patří dokonce do úplně jiné skupiny v rámci čeledi, než to, co známe od nás. Tahle ta rostlina je hvězdnice slanistá,
ta také dřív patřila do rodu aster, dnes se vlastně ví podle morfologických i jiných znaků, že si zaslouží samostatné postavení v rodu Tripolium. Tuhle tu rostlinu také asi většina lidí někdy viděla v věznici zlatohlásek. Dneska se asi převážně řadí do dalšího jiného rodu, do rodu Galatea. A akorát tahle ta poslední rostlina Aster, Aster amellus zůstala v rodě Aster. Čili to je jedna z věcí, se kterými se samozřejmě musíme nějak vypořádat. My bychom sice mohli používat celou dobu stejná jména, ale vzali bychom se vlastně toho požadavku, že to jména těch rostlin odrážejí příbuznost. Takže výsledek toho všeho je, co byste řekli každý, zase změnili jména. Zase, prostě nemají co dělat, zase změnili jména. A vlastně největším zdrojem současnosti těch nepříjemných změn jsou poznatky, taxonomické poznatky, které se samozřejmě v tom jménu, pokud ta nomenklatura má mít nějaký smysl, pokud to není jenom nálepka, pak by se si ty druhy mohly očíslovat, že jo. Tak se to musí odrazit v tom méně. A paradoxně, přestože vlastně jedním z cílů těch mezinárodních předpisů, na to existuje příručka, je stabilita a přesnost, tak k tomu dosažení stability je potřeba, jsou někdy potřeba i nějaké změny. Dalším zdrojem nepříjemnosti je právě ten samotný kód. To asi se mezi léky také moc neví, ale už víc než 50 let platí princip typifikace, což znamená, že když já se rozhodnu pojmenovat nějakou rostlinu, popíšu nový druh, tak to jméno, aby bylo platně uveřejněné, tak musí být vázáno na nějakou konkrétní sušenou rostlinu herbáři. Čili existuje nomenklaturický typ, aby badatel, který chce zjistit, co ten druhý badatel tím jménem vlastně myslel, mohl tu konkrétní fyzickou rostlinu, fyzicky existující exemplář prostudovat a rozhodnout, co to vlastně je. To je samozřejmě nesmírně důležité a cílem je dosáhnout stability a jednoznačnosti a přesnosti, ale má to háček. Má to háček v tom, že samozřejmě typem nemůže být cokoliv a my se snažíme i pro ta stará jména, která pocházejí, řekněme, z roku 1753 a z toho dvou století, která následovala poté, tam taky se vybírají nějaké typy. A já nemůžu vzít cokoliv, že já musím vzít něco, co odpovídá, s čím ten badatel, s čím ten Karoliné třeba pracoval. A někdy se stane to, že prostě člověk, někdo si vzpomene, že by teda bylo dobré ten typ najít, vybrat a pak pátráte hodně dlouho a zjistíte, že ta rostlina, ta sušená rostlina, která je jediná možná jako typ, je úplně něco jiného, nebo něco dost jiného. Takže to samozřejmě vede ke změnám jmen. Existují samozřejmě dneska nástroje, jak se těm změnám vyhnout, ale někdy to prostě možné není. Další triviální příklad, kdy změny je naprosto z nomenklaturických důvodů, je ta změna nepříjemná, my jsme ji vlastně akceptovali nebo přijali jenom z části, je tahle ta rostlina, kterou zase znáte, přinejmenším poznáte rod, vrba křehká, vždycky se to takhle jmenovalo, každý lesák, každý sadovník ví, že existuje vrba křehká. Ne všichni ji poznají, ale to je jedno. A bohužel se stalo to, že někdo se začal zabývat tím, co ten Linné vlastně kolem Kupsaly viděl. A co si vzal do herbáře? Zjistilo se, že on zřejmě vzal křížence mezi vrbou bílou a vrbou křehkou. Čili jediný ten kousek, nebo asi dva nebo tři sušené exempláře, které vlastně Linné měl k dispozici, tak ve skutečnosti nejsou tento druh, ale jsou něco jiného. Jsou vlastně kříženci s vrbou bílou. Tudíž se stala velká nepříjemnost, že vlastně ta vrba křehká, česky to jméno můžeme nechat, ale vědecké jméno vrby křehké se hold
musí změnit na Salix Eluxína. Ty podrobnosti nebudu vysvětlovat, ale je to docela neštěstí. Tam, jak jsem ukázal ten předchozí snímek, tam se skupina severských badatelů se pokusila to jméno zachránit, ale ta komise nomenklaturická, která o tom rozhodovala, to nedomyslela a prostě řekla, že nedá se ho nic dělat, ten druh se pojmenuje jinak, a takže je to nepříjemnost, která vlastně postihne hodně lidí. Takže to jsou nějaké věci nebo nějaký vývoj, který jsme se museli vypořádat, a pro většinu z nás to byly exogenní faktory, něco, co se prostě dělo bez našeho přičinění někde jinde. No a samozřejmě to není všechno, že? Pak se dělo něco i u nás doma. My jsme vycházeli z toho klíče, který je z roku 2002, a od té doby v naší květeně přibylo asi 150 přivandrovalců adventivních druhů, a to jsou různé kategorie. Že jo? Část druhů k nám, některé se k nám rozšířily, no, byly zavlečeny. Nebudu teď říkat příklady, to bych tady mluvil ještě za půl hodiny, ale další případy jsou, že druh u nás byl, pěstoval se jak třeba jako okrasná rostlina a zjistilo se, že splanuje, čili v tu chvíli dostal jako pouvoir stát se členem naší květeny, my jsme ho museli přijmout do seznamu. Naopak asi u 50 druhů, podruhů, taxonů, když chcete, se ukázalo, že u nás zřejmě nikdy nerostly. To prostě tak je. Určování rostlin je něco jiného než matematika. Hold, naši předchůdci určovali špatně, určovali mylně, neměli literaturu, nevěnovali tomu dostatečnou pozornost, odflákli to. To samé se stává nám, mně se to už stalo taky a myslím si, že se to stane tady kolegovi taky. A je to normální vývoj, člověk se s tím musí nějak vypořádat. A ku podivu, ačkoliv jsme v té nadměrně probádané střední Evropě, tak i u nás, představte si, u nás se popisují, od nás se popisují nové druhy. A nejsou to, řekl, tak dobrý, to bylo něco malého, co si nikdo nikdy nevšiml. Ne, jsou to třeba dřeviny, jsou to endemické jeřáby. Upisují se od nás nové pampelišky ostružiny, což je speciální příklad, kde prostě existují takzvané apomotické druhy. Já třeba ostružiny ani pampelišky neučuji, já to ani nezbírám, ale když bych, jsou u nás specialisti, Česká republika má vlastně velmoc, pokud je o bádání v těchto oblastech, takže tady je prostě stále vývoj a upisují se nové druhy. Tady je příklad úplně čerstvě popsaného druhu před asi 3 lety. Byl popsán jako nový prověru, to je termín, popsat nějaký druh, Sorbus porte bohemice, což je endemický jeřáb, který vznikl skřížením dvou domácích druhů, a já teď si vymyslím, ta populace čítá asi 30 druhů vlastně v české bráně, nebo jak se to jmenuje, tam kvůli nad Labem, prostě by to měřit na jednom jediném kopci ve Středohoří. Takže to je ten endogenní vývoj, no a pak tady jsou věci, které také se dějí kolem nás. Já jsem si tam špatně připravil ten snímek, zapomněl jsem, že zatím mám dva obrázky, které vám neukážu, ale nejsme sami, kdo děláme klíče, kdo děláme květeny. Dělají je Němci, je dělají důkladně, a protože to Německo je velké, tak si to mohou dovolit obnovit často. Dělají Rakušané, dělají na květeně, vydávají květenu Slováci, a to je všecko, co nás nějak ovlivňuje a musíme se vypořádat. A dále existuje i celoevropský projekt, kdy se zpracovává diverzita floristická celé Evropy a celého Mediteránu, čili včetně severní Afriky a dokonce i Kavkazu. Takže my vlastně jsme obklopení nějakým vývojem, se kterým se musíme vypořádat. Takže teď jste slyšeli nějaký úvod a vlastně jsou to ty výchozí podmínky, na kterých jsme stavěli a co jsme vlastně udělali. Čili my jsme vzali
vědecká jména z příčepitelně České republiky. Prohlédli jsme bedlivě nově vydané díly Květeny České republiky, za malé K se omlouvám. Excerpovali jsme všechno to, co bylo nově nalezeno od nás, také to, co bylo potřeba z Květeny vyloučit, a zabývali jsme se trochu i českým jmenoslovím, protože české jmenosloví je důležité a vlastně něco, co potřebujeme, aby sestavili jsme nějaký seznam. Ten seznam má asi 5400 položek a fyzicky to vypadá takhle, vyšlo to v tom časopise, který koluje, má to asi 160 stran nebo 160 stran. A když si na ní podíváte, tak tady jsem připravil takový jeden snímek z toho seznamu, co tam všechno najdete. Jednak jsme se každou rostlinu snažili, nebo jsme zařadili do čeledi podle toho nového, nově přijímaného systému, to je ten úplně krajní sloupec. Každou rostlinu jsme klasifikovali s ohledem na to, jestli je u nás původní nebo zavlečená, to je ten třetí sloupec, je tam napsáno buď archeofit, neofit. Když tam není napsáno nic, tak to znamená, že ten taxon považujeme za původní druh. Pokud jde o ty druhy nám zavlečené, tak je tam klasifikace, jestli je ten druh u nás, jestli je součástí Květeny, jestli je zdomácnělý, nebo jestli je zavlékán jenom přechodně, znamená, že u nás nevydrží. A pak to nejdůležitější je tam v tom, ten půlsličně zjištěný sloupec, je tam jméno toho druhu. No a aby jsme zachovali nějakou souvislost s těmi jinými díly, tak pokud ten druh v některých jiných dílech je pod jiným jménem, tak je tam odkaz. Tady to je jeden příklad za všechny, máme druh Aster amellus, to je hvězdnice chlumní, a ta je v tom našem seznamu jako se dvěma poddruhy. Ty moravské rostliny se řadí k jednomu podruhu, ty české k druhému. V klíči žádné takové rozšíření nebylo, rozlišení nebylo, tam prostě to bylo jenom jako jeden druh bez dalšího členění, čili vlastně tomu podruhu našemu odpovídá část toho druhu klíče, a naopak v Květeně České republiky v 7. svazku tam ty dva taxóly byly jako samostatné druhy. Čili tady je vlastně odkaz na nějaká další díla a důležitý je samozřejmě i ten poslední sloupec, kde jsou česká jména. Když nahoře je tam poměrně husto, tam v případě kříženců jsou tam hybridní formule. A důležitá věc, použili jsme vlastně klasifikaci z červeného seznamu, která je tam asi ve čtvrtém sloupci, a je to vlastně, my jsme si to uvědomili, až když jsme to dělali, že když jsme to připravovali do sazby, že vlastně je to poprvé, kdy někdo sestavil vlastně celý seznam vedle sebe, kdy se můžeme podívat, aha, z tohoto rodu, tyto druhy jsou domácí, tyto jsou zavlečené, tyto jsou ohrožené, tyto jsou, nejsou ohrožené. Čili je to vlastně sestaveno všechno v jednom. A pár čísel, která vás budou asi, všechny novináři se mi ptali vždycky na nějaká čísla. Takže vy sice nejste novináři, tak nechci nikoho urazit, ale nejste novináři. Ale nějaká čísla. Takže když o někom řeknete, že je naprostý pitomec, že nezná ani pampelišku, tak jste se dopustili nesmyslného výroku. Protože pampelišek je u nás víc než 200 a nezná je u nás skoro nikdo, kromě několika specialistů. Takže druhý nejvyšší rod naší květeny jsou pampelišky. Hned za nima jsou ustružiny. Těch je u nás hodně přes 100. Tam je to druhové bohatství výsledkem specifického způsobu rozmnožování, nepohlavního rozmnožování a hybridizace a následného nepohlavního rozmnožování. Další druhové bohatý rod, který nikdo, většina lidí nerada určuje, jsou ostřice. Ty ostřice jsou na třetím místě. Tady, kdybychom... Ústřice se určitě dají, jsou to hezké rostliny, ale tady
jiný artefakt určitý. Kdybychom nerozdělili velký rod jestřávních hráčům na dva, tak na třetím místě by byl další apomitický rod. Vzhledem k tomu, že jsme přijali koncepci dvou oddělených rodů, rodu hlupáček, ilozela a rodu jestřávních hráčů, tak jsou až na čtvrtém a pátém místě. Další dva druhově bohaté rody jsou Rozrazil a Jetel. Ale tady se v obou případech se na tom druhém vlastně podívají výrazně adventivní zavlečené druhy. Řekl bych dokonce, že v obou případech víc než polovinou. Pak je tady napsáno pryskyřník, ranunculus s otazníkem, jaký druhově hodně bohatý rod, a on je mnohem bohatší, než si myslíme. Je to tak, že je to skupina, taky jedna příbuzenská skupina sokolů pryskyřníků zlatožlutého, kde ty druhy u nás nikdo nestudoval. Takže až to někdo prostuduje a popíše i třeba novém prověru, tak určitě ten pryskyřník se dostane někde mezi Rozrazil a Jetel, nebo kousek před ním. Vy se ještě můžete zeptat na ně, nebo ještě jsou nějaká zajímavá čísla další, které čeledi jsou druhově nejbohatší, tak samozřejmě na prvním místě, jako ve většině evropských por, jsou čeledi věznicovití. To zase mnoho kolegů řekne, že to neurčuje žlutá asterácka, takhle mávnou rukama a dají od toho ruce pryč. Jejich u nás víc než 500, náleží čeleď rozálce, tam se ovšem na tom druhovém bohatství podílí ten apomiktický druh, apomiktický rod rubus, který do ní patří. A lipnicovité jsou trávy, jsou třetí. Ostřice nebo čeleď ciperáce je také hodně vepředu. Byla by tam někde v té první lize čeleď skrofulariace, chrtičníkovitý, kdyby nepřišel ten molekulární systém a nerozbil ji na kusy. Čili tady vidíte, že se na tom všem podílí trochu artefakty. No a teď ta čísla, na která se vždycky ptají novináři. Byla to neuvěřitelná práce to spočítat a nemohli jsme se dopočítat. Nejsme si úplně jistý, jestli jsme se dopočítali přesně. Řekněme, že ten náš seznam obsahuje 3557 druhů. A teď tam je ještě jedna informace plus 194 dalších poddruhů. Jsou případy, kdy některý druh je u nás zastoupen dvěma poddruhy nebo dokonce více poddruhy, čili ten první poddruh spadne při tom součtu mezi ty druhy a ty ostatní dva už se počítají jako ty dodatečné. Takže řekl bych, že je to číslo, ale to číslo je hrozně jako zrádné, poněvadž to je takový jako kumulativní součet, který stále poroste. Že to obsahuje jednak ty rostliny, které u nás jsou, řekněme, trvale přítomny, že ta flora je dynamická, a zároveň všechno to, co u nás by bylo nalezeno. Čili když před 40 lety někdo sebral rostlinu, která vyrostla na skládce z nějaké bodlákové kytice, kterou si někdo přivez z Jugoslávie od moře, tak holce ten druh tam dostal. Ale už třeba od té doby to od nás nikdo nenašel. Takže daleko zajímavější je to druhé číslo. To druhé číslo je 2256 druhů. Je to, co považujeme za součást naší domácí flóry. I to číslo se zřejmě až od toho vlastně neodečítáme to, co vyhnulo, tak i toto číslo zřejmě v budoucnosti poroste. Až se při nejmenším u těch pryskyřníků a pampelišek ostružník ještě tu a tam něco nového popíše. A k těm domácím přistupuje ještě dalších asi 460 z domácných druhů. To je to, co se k nám dostalo z ciziny a zapustilo tu kořeny doslova, dokáže se to tady množit a šířit víceméně bez pomoci člověka. A zajímavé je, že tak polovina připadá na rostliny, kterým říkáme archeofyty, což jsou druhy zavlečené k nám před objevením Ameriky, čili před rokem 1492, to je prostě arbitrární kritérium. Zatímco o něco víc je neofytů, což jsou druhy, které se k nám dostaly později. Samozřejmě nejen z Ameriky, ale z Číny a třeba i z jižní Evropy, ale prostě nestihli to předtím. Ty archeofyty
šíření archeofytů je samozřejmě spjato se zemědělstvím a s pastevectvím. Jsou to druhy, které patří nebo pocházejí z předního východu, z východního mediteránu a nacházejí se tady prostě různou dobu, ale nejpozději se k nám dostali ve středověku. No a další obrovské číslo, které poroste samozřejmě více než 800 druhů, se k nám zavléká přechodně. A to jsou ty případy od jednorázových zavlečení po opakované, ale jsou to druhy, které většinou nemají jako velký potenciál se u nás ujmout. No a když si ta čísla dáte dohromady, čili vezmete ty druhy domácí, prostě zdomácnělé, přečtete to, dostanete asi 2720 nebo dokonce přesně, a od toho odečtete druhy, které u nás prokazatelně vyhynuly, popřípadě ty, které jsou nezvěstné, tak dostanete číslo asi 2600 a něco, což je aktuální flora, čili teoreticky je to, co se u nás nachází. A já bych tím měl skončit, ale všechno má i nějaký výhled, takže co my, co děláme takovéhle staromodní seznámy, co bychom chtěli udělat, jsou asi tři věci. Doufám, že redaktoři a brzy dokončí ty díly České republiky, ty dva, co by měly přijít. Až se nám uvolní ruce, tak bychom měli asi připravit druhé vydání toho jednoslezského klíče. Ta věc, která je nejsnadnější a nejsnadnější a nejbližší, převedeme, řekněme, náš seznam do nějaké databáze, aby jsme ho mohli průběžně vyvíjet. Já se tedy omlouvám za přednášku. Já děkuji Jirkovi Danihelkovi za přednášku a možná teda, nevím, jak to tady u vás chodí, třeba abychom to oživili, takže bychom dali dva dotazy, pokud vám něco teď leží na srdci, a pak bychom pokračovali dál a celkovou diskuzi bychom dali nakonec. Můžeme to tak udělat, aby jste měli třeba prostor pro vlastní aktivitu. Já se jenom krátce zeptám teda. Ty molekulární metody v taxonomii, to je problém asi není, protože někdy se ty druhy slučují, když přijdete na to, že ten genom je stejný nebo podobný. A jindy se naopak rozdrobí jako ten pryskyřík, to je taky na základě té molekulární genetiky. No, máte pravdu, je to tak, že někdy to, co se nám zdá jako morfologicky rozdílné, tak se ukáže, že jako z toho hlediska nějaký sekvenci DNA je velmi, velmi podobné, říkám shodné. Je otázka potom, jestli, že tam však musí být spoustu kritérií, ale je otázka, jestli jsem zrovna sekvenoval ten správný úsek, že to je hodně, hodně složité. V případě těch pryskyřníků, tam ten základní přístup je čistě morfologický, ale ty molekulární metody potom řeknou vlastně, kde jsou skutečně třeba stabilizované morfotypy apomiktické a kde naopak jsou to nějaké roje, kde se ten druhý ještě s použitím jiných metod sexuální a tak dále. Tam vlastně v minulosti byl ten přístup čistě morfologický, dneska už máme jiné metody, které to vlastně zpřesní. Děkuji. A prosím. Chci zeptat, jak jste mluvil o těch zavlečených druzích, pokud to není rostlina z nového světa, tak jak se přesně učí, jestli to bylo zavlečeno před objevením Ameriky nebo něm? Existuje. Existuje archeologie, prostě speciální odvětví, kdy se archeologové zabývají nálezy rostlin, jo, v archeologických nálezech. Čili například, jo, úplně k běžným nálezům patří takhle. U domácích druhů, že jo, pilové analýzy, rašelin na makrozbytky, čili vy máte přesně datované
nevím, sedimenty z holocéní, kdy se to dá datovat a ví se prostě, co byla domácí flora. Pak jsou druhy, kdy je máme třeba, jsou doložené zbytky, ani ohořelá semena v odpadních jámách, v jámách, kde se spadovalo obilí, ve středověku, na smetištích, na záchodech vykopaných, že to všechno se dá poměrně přesně určit, čili u mnoha druhů máme archeologické prameny, archeologické důkazy a vlastně, když se teď dělal, o tom bych říkal kolega, když se teď dělal seznam zavlečených druhů, tak jsme mnoho druhů přeřadili z těch druhů neofitních do archeofitních, protože se dodatečně vyhodnotili například, myslím, že to byly nějaké rukopisy Křištěna z Prachatic, kdy se o mnoha druzích vlastně píše, jako jsou běžně pěstované a že tady vlastně byly už ve středověku, čili před tím rokem 1500, čili tam ta těch podkladů, těch informací je mnoho a jsou z různých zdrojů. Děkuji, možná bychom měli. Já myslím, že popojedeme, takže bych pozval kolegu Zdeňka Kaplana, který nám řekne o endemitech české flóry. Děkuji za slovo. Takže v rámci té velké inventarizace české flóry jsme se také soustředili na to provést revizi českých endemitů, protože těch seznamů v minulosti bylo několik a ty jednotlivé seznamy se mezi sebou dost liší, takže jsme chtěli zjistit, jak to vypadá vlastně podle současných znalostí. Ty endemity jsou teda rostliny, které se vyskytují na určitém omezeném území a přirozeně se nevyskytují nikde jinde na světě. Často se vyvinuli z nějakých příbuzných druhů, které se dnes v tom příslušném území už nevyskytují. A proto nám poskytují také informace o vývoji přírody v minulosti. Často jsou to rostliny vzácné a ohrožené a tím, že se vyskytují vlastně jenom na našem území, tak máme nějakou jistou zodpovědnost za jejich rozpoznání a ochranu. Nejdřív jsme se mohli podívat tak obecně, kde se tak na světě nejvíc vyskytují ty endemity. Úplně nejvyšší koncentrace endemitů je na sopečných ostrovech izolovaných v oceánech. Tak ty největší čísla v podílu endemitů se nacházejí například na Havajských ostrovech, kde je míra endemismu je 87%. Notoricky známé jsou Galapágy, kde se vyskytuje asi 1/3 rostlinných endemitů, čili 1/3 tamnějších rostlin jsou místní endemity. Zajímavý případ je i souostroví Tristan da Cunha na jižním okraji Atlantického oceánu, kde přibližně polovina tamnějších rostlin jsou místní endemity. Další takové centra endemismu nacházíme na starých ostrovech kontinentálního původu. Tady na prvním místě můžeme jmenovat Madagaskar, kde se vyskytuje, nebo kde z tamnějších rostlin 89% jsou endemity. Podobně vysoké hodnoty nacházíme i na dalších ostrovech, jako je třeba Nový Zéland nebo Nová Kaledonie. Všechna ta jmenovaná centra endemismu, jak jsem teďka ukazoval, jsou vlastně tropické a subtropické ostrovy, které jsou, se vyznačují v dlouhodobě stabilními podmínkami, které jsou nezbytné pro rozvoj endemismu. Oproti tomu Česká republika není izolovaný ostrov a navíc docházelo ve střední Evropě během čtvrtohor opakovaně ke střídání do ledových a mezledových, které vlastně z velké části eliminovaly to středoevropské rostlinstvo. Takže Česká republika vlastně jako nemá takovou nějakou dobrou výchozí pozici pro to, aby tady bylo velké množství endemiků. Přesto i na území České republiky se vyskytuje několik desítek druhů a podruhů, které nerostou nikde jinde na světě. Na kontinentech tvoří výraznou bariéru pohoří. Ta pohoří přispívají k fragmentaci původně souvislých areálů a k
izolaci jednotlivých populací. Ty horské vrcholy působí vlastně také jako jisté ostrovy, takové té bezlesné subalpinské a alpinské vegetace v okolní, převážně zalesněné krajině. A proto na kontinentech je nejvíce endemitů právě pohoří. Tak tomu je u nás. V České republice více než polovina endemitů se vyskytuje ve vysokých Sudetech, což jsou Krkonoše, Králický sněžník a Hrubý jeseník. Další parametr, od kterého se vyvíjí míra endemismu, je diverzita abiotických podmínek. Čím vyšší je ekologická pestrost stanovišť, tím více endemitů se může v dané oblasti vyvinout a dlouhodobě přežít. Endemity jsou proto častější v územích s členitým reliefem, což jsou u nás hlavně zatisnutá a hlubokná říční údolí, nebo izolované sopečné kopce, například v Českém středohoří, vulkanické kopce, nebo vápencová podobné kopce ve vápencových územích, jako je třeba Český Kras, nebo třeba tady v Moravském Krase Kras Macocha. Mnohé další rostlinné endemity se vyskytují na stanovištích, kde jsou určité specifické podmínky, určité specifické substráty. Příkladem mohou být písky, slatiny anebo harcové výchozy. Nyní něco o evoluci českých endemitů. Vznik skoro všech endemitů, které se vyskytují na našem území, souvisí s poslední dobou ledovou a s následujícím postglaciálním vývojem středoevropské přírody. Během glaciálu migrovaly rostliny ze severní Evropy směrem na jih do teplotně příznivějších podmínek a středoevropské horské rostliny se stěhovaly do nižších polot. Po oteplení a ústupu ledovce v době poledové na začátku holocénu se většina druhů vrátila zpátky do severní Evropy anebo zase stoupaly zpátky do hor. Nicméně na našem území zůstaly i nějaké zbytky na vhodných lokalitách, kterým říkáme refugia, nějaké relitní populace. Příkladem relitní populace relitního druhu u nás může být ostružník moruška. Tenhle ten druh, jak vidíte, má obrovské rozšíření v severní Evropě. Ta linie končí přibližně zde, takovéto toho souvislého rozšíření. A u nás v Krkonoších je naprosto izolovaná populace, izolovaný výskyt tohoto druhu. Je to také vlastně výskyt na samém jižním okraji areálu. Tyhle ty relitní populace u nás vlastně zůstaly, dejme tomu, od konce poslední doby ledové nějakých 12 000 let, což není příliš dlouhá doba na to, aby proběhla nějaká speciace a vyvinuly se nové druhy a nové taxony. Nicméně v těch malých zbytkových relitních populacích je urychlená evoluce a speciace a u některých těch relitních populací dosáhla takové míry, že je můžeme považovat za samostatné taxony. Příkladem je všivec sudetský. Tahle rostlina má v současnosti nejbližší příbuzné až v Arktidě od Severní Ameriky přes Severní Sibiř až po severovýchodní Evropu. Úplně nejbližší populace tohoto komplexu jsou od České republiky vzdálené 2300 km na poloostrově Kola. A tady vidíte vlastně tu zbytkovou relitní populaci, která zůstala v Krkonoších a která se vyvinula do samostatného podruhu šivec sudetský pravý. Podle některých autorů ta míra diferenciace je taková, že můžeme dokonce mluvit o samostatném druhu. Další druhy se vyvinuly ze zbytkových populací, které se k nám dostaly
z Alp. Na konci glaciálu a na začátku postglaciálu se na našem území v nížině vyskytovaly populace alpinských zvonků. Jak postupoval les, tak vlastně tyhle ty populace byly vytlačeny a zpět hor a vznikly tři linie, které se samostatně diferencovaly do tří druhů. V Alpách vznikl zvonek Šojcerův, v Krkonoších zvonek Český a v Hrubém Jeseníku zvonek Jesenický. Podobným způsobem se z relitní populace Lipnice Plyhé vyvinula v Hrubém Jeseníku na jediné lokalitě Lipnice Jesenická. U spousty druhů, které v současnosti rostou v subalpinských polohách, se nejbližší příbuzné taxony na území České republiky vyskytují paradoxně v nižších polohách, v teplejších územích. To je případ této pupavy Biberštajnovy sudecké nebo hvozdíku Kartousku sudeckého. Oba tyto taxony rostou jenom v nejvyšších polohách Hrubého Jeseníku. Na konci glaciálu a postglaciálu se také ve střední Evropě mnohem více byly rozšířeny pískovnilné rostliny. Tohle je mapa rozšíření hvozdíku písečného, který patrně měl v minulosti daleko větší rozšíření v území severní od Karpat a na východ až téměř po Ural. Ale s nástupem lesa ta původní víceméně souvislý areál byl fragmentován do několika dělčích populací, které potom se diferencovaly do několika samostatných podruhů. Rozeznávaných je v současnosti asi pět, přičemž úplně na samém jihozápadním okraji toho areálu u nás v Čechách u Roudnice nad Labem se vyvinul hvozdík písečný český, který tam dneska roste na jedné lokalitě. Další zástupce stejného rodu se vyvinul patrně z hvozdíku sivého na jihozápadní Moravě v údolích řek a je to hvozdík moravský. Na skále je vázán i další český endemit, lomikámen trsnatý vlnatý, který se v současnosti vyskytuje asi jenom na dvou lokalitách, v údolích Labe, u Ústí nad Labem a v údolí Jizery. Už jsem zmínil hadec. Hadec jako hornina má velmi specifické chemické a fyzikální vlastnosti. Z těch chemických vlastností bych jmenoval pro rostliny velmi nepříznivý poměr hořčíku, příliš vysoký poměr hořčíku a vápníku a také přítomnost některých těžkých kovů, jako je kadmium, nikl a kobalt. Tahle ta kombinace, tenhle koktejl je toxický pro většinu rostlin a proto na místech, kde jsou hadcové výchozy, nikdy nebyl hustě zapojený les. To umožnilo, většinou tam je takovýhle řídký, prosvětlený hadcový bor. To umožnilo po téměř po celý holocén přežít tam velkému množství rostlin, které jsou světomilné, které by nepřežily v hustě zapojeném lese, a právě jenom těm, které se dokázaly adaptovat na ty speciální podmínky toho hadce. Tak během poslední doby ledové pronikly na naše území z Alp populace rostlin z okruhu rožce alpského, které později na začátku holocénu nástupem lesa ustupovaly. Nicméně ve Slavkovském lese v hadcových dvorech zůstala jedna populace, která se v těch speciálních podmínkách vyvinula samostatný nový taxon, samostatný druh, rožec kuřičkolistý. Rožec kuřičkolistý. Podobný scénář měli i kuřinka, děkuji, mě spletla ta kuřičkolistá. Ano, kuřinky, které také původně rostly asi nejvíce příbuzné kuřince žeradlově, se stoupily z Alp do nižších polostřední Evropy
A po nástupu lesa tyto populace byly vytlačeny, nicméně u nás zůstaly reliktní populace. A to v Krkonoších, kde se z nich vyvinula kořínka krkonošská, a potom na jihovýchodním okraji středních Čech, kde se opět na hadsových tělesech vytvořila kořínka smejkalova. Oba tyhle ty dva druhy jsou vlastně stále české endemity. Na vzniku několika dalších endemitů se podílel proces hybridizace, čili křížení mezi několika různými druhy. Během postglaciálu, nebo během, ještě patrně během glaciálu, ze severní Evropy k nám se dostal druh ostřice skandinávská, který tady prodělal hybridizaci s místní ostřicí skloněnou. Vznikla tím ostřice krkonošská, která jako jediná zůstala na té lokalitě v Krkonoších, zatímco ostřice skandinávská zcela ustoupila, ve střední Evropě zcela vyhnula, a ostřice skloněná se vyskytuje jenom v nižších polohách. Podobně hybridizaci vzniknul jeden krkonošský endemický jeřáb, a to křížením jeřábu muku a jeřábu myšpůlky vznikl jeřáb sudecký. Podobně jak to bylo v minulém případě, jeřáb muk se dneska vyskytuje v České republice jenom v nižších polohách. Jeřáb myšpůlka se dokonce v České republice nevyskytuje vůbec, nejbližší lokality má na Slovensku. A v těch Krkonoších ve dvou ledovcových karech zůstal právě produkt jejich křížení jeřáb sudecký. Na vzniku dalšího českého endemita se dokonce podíleli tři druhy, a to prsnatec májový, prsnatec pleťový a prsnatec plamatý. Hybridizace těchto tří druhů dala vznik českému endemitu prsnatci českému, který se vyskytuje pouze na jediné typové lokalitě na Česko-Lipsku. Já jsem tohleto viděla v Jižní Čechách, to je dobře, že jste to vyfotila, to klidně mě to lokalitu pošlete. Právě já tady si píšu, protože tady vidím, že tam třeba můžou být nějaký druhy, který vy vlastně nemáte smapovat, protože v těch Jižních Čechách je to opravdu tam. Můžete se zeptat, kde to tam bylo přesně, která lokalita? Na hranicích takhle jako Novohradskou úplně jako tam tím směrem. Já jsem právě úplně na to se díval, že jsem viděl, co to je. A tak mává, to byl ten prsnatec májový? Ano, prsnatec májový, to je ten vlevo, který má takové ty tmavě červené květy. Na těch obrácích jsou jenom květy. No, jasně. Nicméně k rozlišování těch druhů u nás roste asi 15 nebo možná 20. A jejich rozlišování není až tak jednoduché, jak to na první pohled vypadá. Tam je velká variabilita v barvě květu, v tvaru květu. A je potřeba se dívat ještě na další znaky, jo, které jsou hlavně na listech. A troufám si říct, že to, co jste viděla v těch Jižních Čechách, to byl prsnatec fuchsů, který tady dokonce ani nemáme, který se liší mimo jiné tím, že má klekaté široké listy, zatímco tenhle ten prsnatec český má takové úzké, téměř nespržité listy. Jo, což bohužel teda na tohle obrázku není vidět. Tak, tedy zpátky k těm endemitům. Téměř všechny české endemity jsou rostliny ohrožené a vzácné, a u mnohých došlo k dramatickému poklesu počtu lokalit a k ochuzení jejich populací. Asi 20 našich endemitů je v současnosti známo z jedné jediné lokality. Jako příklad uvedu tučnici českou obecnou. To je hmyzožavá rostlina, která se v minulosti vyskytovala asi na 10 lokalitách Polabí a na jediné lokalitě na Česko-Lipsku. Polabí tahle rostla na těch polabských slatinách, takzvaných černavách, které jsou samozřejmě velmi uživné a vždycky byly cílem zemědělců, protože to bylo něco zora takovou krásnou černavu. Důsledek byl ten, že ačkoliv těžiště této rostliny bylo v Polabí, tak v Polabí tato rostlina zcela vyhynula. Naštěstí zůstala ta jediná lokalita na Česko-Lipsku, protože jinak by vyhnul celý ten taxon. Toto štěstí bohužel nemělo 7 endemitů, které vyhynuly zcela. Jako příklad můžu uvést tuto rostlinu, je střávník purkyňů, jak vidíte, dívají se i kolegové, protože tuto rostlinu nikdy neviděli,
A my se dneska na tento druh můžeme vlastně podívat jenom na herbářovém preparátu. V přírodě tahle ta rostlina už zcela vyhynula. Celkem teda ta naše inventura vedla k tomu, že jsme identifikovali 74 českých endemitů, čili rostlin, které se vyskytují pouze na našem státním území, nebo jenom nepatrně překračují Krkonoší státní hranici směrem do Polska. Ty české endemity se často jenom nepatrně odlišují od svých příbuzných druhů, nic to ale nemění na faktu, že to jsou evolučně unikátní typy, které si zaslouží zvýšenou pozornost a cílenou ochranu. Děkuji Zdeňkovi Kaplanovi. Já myslím, že můžeme zase hodit dva dotazy a pak popojedem. Pokud nejsou, tak popojedem rovnou. A, já ano, jeden, jo, pardon. Jeden dotaz. Něco, jestli tam může být kontakt, kde si můžeme třeba na internetu podívat na ty endemity jako pořádně, které jako důkladně. Máte nějaký webový stan? Že bych měl teda svoji vlastní webovou prezentaci s endemity, to nemám opravdu. Nebo něco prostě jako... Ale v tom čísle Živa, který tam někde mezi váma kluje, tam je přímo článek o českých endemitech, kde většina těch obrázků, které jsem tady promítal, jsou právě použitý. Jako časopis někdo, já bych už tak vám poslala tam... Na internetu si některé ty endemity dají. No, tam taky najdete časopis Živa a mám pocit, že tady tenhle článek zrovna je tam volně přístupný jako PDF a případně i v té presli, to je sice anglicky, ale jsou tam třeba aspoň mapy endemitů a to je volně přístupné na internetu. Prosím. Já mám jeden dotaz, jestli všechny endemity objeví odborníci, nebo jestli k něčemu třeba biolik, kam lidé posílají velice divoce všechno, co najdou. Jestli je to užitečné, nebo jestli to používáte? Znám fanatiky biolibové, kteří tam posílají všechno. Jestli se někdy stane, že se třeba endemit nebo něco vzácnějšího najde pomocí biolibu? Že objevíte něco, co by se jinak nenašlo? Takhle, nevím o případu, že by se něco takhle jako vzácného objevilo pomocí toho, že někdo by vyvěsil nějakou neznámou fotku na internetu. Jako teoreticky to je možné, nicméně to považuji za velmi nepravděpodobné. Za prvé, co se týká konkrétně endemitů, jak už jsem říkal, ty endemity jsou často jenom málo morfologicky odlišné od příbuzných druhů. A je potřeba za prvé tu skupinu dobře znát, což vyžaduje dlouhodobou zkušenost, a za druhé tu rostlinu vlastně pořádně prozkoumat. Jo? Nemůžeme si nikdy troufnout říct, tohle to je nový druh, tohle to je endemit, jenom na základě toho, že porovnáme dvě rostliny vedle sebe. Vyžaduje to vždycky nějakou zkušenost, a zjištění mnoha dalších informací o těch rostlinách a posouzení, jestli to je opravdu nový druh, nebo jenom třeba nějaká aberrantní divná rostlina. Takže samozřejmě tyhle ty portály internetové jsou užitečné k tomu, že se můžou sbírat prostřednictvím z tohoto systému informace o známých druzích. Děkuju. Vezmu slovo. Já bych zkusil říct něco o tom, proč teda některé druhy v krajině jsou vzácnější, dejme tomu ustupují, některé jiné druhy se šíří. Čím to může být způsobem? Proč se nám ta příroda mění? Proč se mění tyhle ty seznamy druhů třeba? Jo, částečně se mění kvůli tomu, že taxonomové mění názor, jak tady obšírně vysvětlil kolega Danielka. Částečně se mohou měnit také kvůli tomu, že se skutečně mění příroda. Tady toto je dost známý obrázek z dokumentu Millennium Ecosystems Assessment, což je dokument, jehož vypracování podporoval UNEP, OSN vlastně, který na základě rozsáhlé rešerše celosvětové literatury definoval, jak jsou různé ekosystémy na světě ohrožené. To si můžete stáhnout na internetu, když zadáte Millennium Ecosystem Assessment. Tam je spousta dalších zajímavých informací o celosvětových změnách biodiverzity. A na tomto obrázku jsou na řádcích různé biotopy, různá přírodní stanoviště.
Tady máme lesy, boreální, temperátní, tropické. Suchá území, zase temperátní trávníky, třeba stepy a podobně. Vnitrozemské vody a podobně. Jo? Různé biotopy na řádcích. Ve sloupečcích jsou různé typy změn a vlivů, které ovlivňují biodiverzitu. Jsou to změny biotopů, klimatické změny, invazní druhy, nadměrné využívání, jako je třeba těžba lesů nebo rybolov v oceánu, znečišťování a přísun živin, zejména dusíku a fosforu. No, vždycky tam, kde je červenější barva, tak to znamená, že v minulosti se tento biotop pod vlivem toho daného faktoru hodně změnil. Kde je tady tahle ta světlá barva, tak tam se to v minulosti neměnilo moc dosud. A pak jsou tady šipečky. Když ty šipečky označují očekávané změny do budoucna. Když je šipečka nahoru, znamená to, že se předpokládá, že se biotop bude hodně měnit. Když jde šipečka dolů, to myslím skoro ani nikde nejde, ale když je vodorovná, tak to znamená, že biotop bude zůstávat v setrvalém stavu. A když si z toho teď vyseparujeme biotopy, které se nás týkají ve střední Evropě, tak u lesů vidíte, velké změny v minulosti byly právě kvůli změnám toho biotopu, to znamená, že lesy byly těženy a převedeny na hodnou půdu nebo na lesy, na lesní biotopy, přísun dusíku a fosforu. No a očekává se, že v budoucnu bude důležité zejména to znečišťování, dodávky živin, ale možná taky klimatické změny a invazní druhy. Potom travinná vegetace u nás, zase tyto dva faktory jsou nejvýznamnější a budou významné i v budoucnosti. Změny toho biotopu a přísun živin. Ve sladkovodních ekosystémech zase tyto dva. A v horských ekosystémech tady byla významná zejména ta změna toho biotopu. Tady se očekávají velké klimatické změny, protože horské ekosystémy jsou relativně chladné, když se bude oteplovat, tak to budou asi horské ekosystémy, které se budou nejdřív a nejvíc měnit. Čili když to shrneme, tak důležité jsou ty změny biotopů a dodávky živin. A teď si zaostříme na naše území. My jsme dělali v minulosti projekt, nebo ještě dokončujeme projekt, který tady paní Horová zmiňovala na začátku, projekt Vegetace České republiky a taky katalog biotopů České republiky. Díky tomu jsme zhromáždili obrovský materiál, který se týká dat o jednotlivých biotopech na našem území, o rostlinných společenstvech a ekosystémech, jejich rozšíření, jejich druhovém složení, jejich vazbě na neživé prostředí a na základě toho můžeme také částečně hodnotit, k jakým změnám v těch biotopech došlo a jak to potom ovlivňuje flóru. Když bych to teda konkretizoval z toho globálního pohledu na nějaký pohled český, tak jaké můžeme identifikovat zhruba hlavní změny, které u nás v přírodě probíhají? V různých ekosystémech probíhají různé změny, čili v nížinných lesích je to, že byla ukončena lesní pastva a bylo ukončené výmlatkové hospodaření před nějakými zhruba 60 lety plus minus něco. A to znamená, že v lesích začaly probíhat víc než kdykoliv předtím přirozené sukcesní procesy, samovolný vývoj toho ekosystému, což ovlivňuje flóru, která se v tom lese vyskytuje, ale i faunu. V horských lesích tam došlo k acidifikaci půd a k ústupu citlivých druhů, druhů citlivých na kyselé půdy. Potom skupina biotopů vlhkých stanovišť. Jsou to vlhké louky, slaniska, čili biotopy, které jsou charakterizovány zvýšeným obsahem lehce rozpustných solí v půdě. Mokřady a rašeliniště, tady pochopitelně je to biotop, který je závislý na vodě a v minulosti zejména docházelo na mnoha místech k odvodňování krajiny, což se projevilo taky na vlastnostech toho biotopu. Louky a pastviny. Na loukách dochází jednak k tomu, že byly opuštěny, mnohé už nejsou využívány, protože to není úplně ekonomické využívat kdejakou louku někde v nepřístupném terénu. Naopak jiné louky, které jsou dobře přístupné a produktivní, byly převedeny na intenzivní ohospodařování a taky se v těchto ekosystémech hodně akumulují živiny,
a kvůli tomu se šíří konkurenčně silné druhy rostlin, které vytlačují druhy jiné. V říčních nivách se šíří invazní druhy rostlin a taky se mění vegetace polních plevelů a dokonce vegetace nějakých takových těch rostlin vázaných na lidská sídla. Podívejme se na ty jednotlivé biotopy podrobně. Nejprve nížinné lesy. V minulosti byly naše lesy hodně změněny vlivem člověka. Když si představíme něco jako v prales na našem území, pokud někdy něco takového existovalo, zejména teda v těch nížinách, mluvím o nížinách, nikoliv o těch horách, tak v minulosti se pralesy postupně přeměnily na pastevní lesy, kde se normálně pásl dobytek, ne jak dneska na pastvinách, ale dřív se páslo v lese, anebo na výmladkové lesy. To znamená, že ten les se v pravidelných intervalech vykácel a neobnovoval se tak, jak dneska, ale prostě to nechali, aby z pařezů obrazili nové výhony a tak vyrostlo dřevo, že jo, které se za nějakých pár let, často třeba jenom za 6 až 8 let, znovu vykácelo a používalo se jako palivové dřívy. Jo, tyhle výmladkové lesy buď se obhospodařovaly jako nízké lesy, takzvané pařeziny, nebo střední lesy, to je celkem detail, ale důležité je, že v současné době už se tyhle ty způsoby obhospodařování nepoužívají a ty původní lesy přerostly, zarostly, jsou dneska husté a jsou velmi stinné. A to má za následek ústup různých světlomilných druhů. Z různých knih z raného novověku vidíme, jak vypadala krajina v minulosti. Jo, tady se pásly prasata v lese, stromy mají takový divný tvar, protože se jejich větve osekávaly jako lepnina a to se sušilo na zimní přikrmování dobytka, ne jako tráva dneska. Tady se zhazovaly žaludy, jo, které potom žrala ta prasata. V mnohých zemích jižní Evropy, jako třeba v Řecku, v Itálii a v různých balkánských dalších zemích, se stále dneska ještě pase v lese, čili tam se můžeme zajet podívat, jak to vypadá. Ten les, kde se pase dobytek, je takový velmi světlý. Je to něco mezi suchým trávníkem a lesem. Jo, taková, řekněme, lesostepní krajina, jakoby, ale umělá, protože je způsobená tou pastvou. Tady jsou ukázky těch výmladkových lesů, dneska přerostlých, ale ty stromy poznáte podle toho, že jsou více kmene. Tady byl pařez, ten se utnul a tady vždycky vyrostlo několik kmenů, podle toho poznáte, kde byl v minulosti výmladkový les. A ty výmladkové lesy, když se to smítilo, někdy se tam nechaly takzvané výstavky, čili stromy, které byly potom použity jednak, aby stínily to odrůstající zmlazení, jednak jako zdroje semen pro generativní obnovu toho lesa. Ty lesy byly takové dost světlé, jo? Anebo aspoň v mozaice se v jednom lesním komplexu střídaly světlé lesy s lesy tmavými. Co se stalo dnes? Poté, co se toto obhospodařování ukončilo, tak původní výmladkové lesy, jo, tady to poznáme, že jsou to více kmenné stromy, tak to byl původně výmladkový les, přerostly, jsou hustě zapojené a v důsledku toho tady v podrostu mizí různé druhy rostlin, ale i motýly a podobně. Tohle je zajímavý obrázek. To je les na jižním Slovensku, kde tady máme staré duby. Ty staré duby odumírají dneska. A toto všechno, co tam podrůstá jako zmlazení, už není dub, ale je to jasan. To se úplně mění na jasanový les, který bude stinný. Jo, dub je světlá dřevina, ta propouští přes koruny hodně světla. Jasan je stinná dřevina. Proč tam dřív byl dub? Protože ten dub, jako světlomilná dřevina, ten nevyroste v zapojeném lese, už ten se tam neobnoví bez stínu. Jo, ten vyrostl na těch bývalých pastvinách. No a následky pro biodiverzitu. Tady je jedna taková pěkná práce z Polska, u nás dějí podobné procesy, ale tahle práce je hezká tím, že ta autorka srovnala několik lokalit takhle po celém Polsku, měla stará data, kolik se vyskytovalo v různých lesích druhů, někdy mezi roky 1929 a 81, to jsou vždycky ty levé sloupečky, a kolik se tam vyskytovalo na konci 80. let.
všude, na všech těch lokalitách je pokles. Někdy tady skoro na polovinu, což znamená, že právě v důsledku tady toho zahušťování těch lesů ustupují různé druhy. Které druhy to jsou? Tady pár příkladů. Mochna bílá, nebo líkolec zvony, který má několik málo lokalit dneska. Vozík pyšný, jo, to jsou druhy porostu těchto lesů. Další, co se děje v horských lesích? Horské lesy, to je trošku odlišný svět od těch nížinných lesů. Horské lesy nebyly tak moc ovlivňovány člověkem v minulosti, když samozřejmě člověk ovlivňoval všechny naše lesy, ale v horských lesích došlo k výrazné acidifikaci, právě třeba vlivem kyselých dešťů v 80. letech. A co se děje? Jestliže se okyseluje půda, tak hodně druhů, které jsou právě citlivé na kyselý substrát, z těch porostů ustupuje. Za všechny jenom jeden příklad. Toto je kyčelnice devítilista, jarní rostlina, která má podzemní udenky a nadzemní část vyrůstá jenom na jaře. A to je obrázek z Rychlebských hor z práce kolegy Radima Hédla, který měl k dispozici fytocenologické snímky, čili soupisy druhů na malých plochách v různých částech těch Rychlebských hor. A tady, kde jsou ty tmavé symboly, tak tam se vyskytovala ta kyčelnice historicky, v minulosti. Dnes se vyskytuje jenom tady. Proč? Protože toto šedé, to jsou jiné horniny. To jsou horniny jednak vápence krystalické a jednak fility, které mají půdě, nebo které vytvářejí půdu s lepší sorpční schopností zachycovat bazické kationy. Čili ta kyčelnice vlastně ustoupila všude, kde jsou kyselé horniny, kvůli tomu okyselování z kyselých dešťů, a vydržela jenom tam, kde okyselování je ufrováno výskytem bazických hornin. Další příklad, slaniska, čili vegetace nebo biotop vázaný na lokálně zasolené půdy. To, že nějaká půda je zasolená, tak pro rostliny v podstatě je strašně nepříjemná věc, protože s tím musí bojovat, fyziologicky jim to nevyhovuje. Ale to je právě dobré proto, že na takovýchto lokalitách hodně konkurenčně silných druhů, které tam převládají a které převládají všude v krajině, nemůže růst. A z toho důvodu se tam vyskytují různé druhy specializované právě na toto stanoviště. A třeba zejména na jižní Moravě existovala spousta slanisk, která ale vzala za své v průběhu už 19. a potom zejména 20. století. Toto je oblast Čejčska, tady na jižní Moravě na Hodonínsku, kde ještě na začátku 19. století se vyskytovala mělká stepní jezera, která měla brakickou vodu. A na jejich okrajích se vyskytovaly slané půdy a první moravští floristé, botanici, tam zaznamenali na začátku 19. století výskyt spousty těchto druhů. V průběhu 19. století, už v jeho první polovině, tato jezera byla vysušena a ten biotop tam postupně úplně zanikl. Následně potom se odvodňovala krajina, v celé krajině klesala hladina podzemní vody. Tohle jsou fotky historické z 60. let od profesora Vicherka z Brna, který se tou slanomilnou vegetací zabýval. Publikoval pak v roce 1973 knihu, kterou profesor Jeník označil v nějaké recenzi za panichídu, za jihomoravskou halofytní vegetaci, protože vlastně brzo po publikaci té knihy prakticky všechny ty lokality zanikly. To jsou ukázky některých druhů, hvězdnice panonská třeba, potom bahenka šášinovita, taková tráva, která se vyskytuje jenom na těch zasolených půdách. A tady si všimněte, tady tyhle ty bílé fleky, to je právě sůl, která krystalizuje na povrchu půdy. Jo? Čili takový
To je biotop. Tady slanožec rozprostřený je rostlina, která je sukulentní, která má dužnaté stonky proto, že má velké buňky, v jejich vakuolách právě se snaží akumulovat tu sůl, která je jinak pro tu rostlinu fyziologicky dost nebezpečná. Louky a pastviny. Co se děje s loukami a pastvinami v naší krajině? V podstatě se dějou dvě hlavní věci, do značné míry protichůdné. Původně jsme měli na mnoha místech jedno- nebo dvousečné louky, které byly často druhově bohaté, jedno- nebo dvousečné, že se kosily jednou nebo dvakrát do roka, podle toho jak byly produktivní. A v dnešní době část těch luk se prostě opustila, protože jsou na málo přístupných pozemcích nebo není poptávka po seně a nikomu nestojí za to, aby louky sekl a dochází k zarůstání různými zase konkurenčně silnými vysokými druhy bylin anebo i křovinami a stromy. A na druhé straně se u nás šíří v produktivních oblastech intenzivní louky, které jsou zakládány často výsevem nějakých travních směsí, které mají hodně malou diverzitu, tam se vyskytuje několik málo druhů na malé ploše a často jsou to výsevy s směsí, které nejsou původní v tom kraji, jo? Čili se do krajiny zavádějí úplně jiné genotypy, ne třeba úplně nepůvodní druhy, ale nepůvodní genotypy původních druhů. Tady jenom příklad některých druhů, které způsobují to zarůstání. Ovsí vyvýšení je tráva, kterou každý zná aspoň od pohledu. Jo? Je to jedna z nejběžnějších trav, které se u nás vyskytují. Je to luční tráva, tráva takových těch mezických luk, ani nemoc suchých, ani nemoc vlhkých, ale v současné době, když na některých bývalých pastvinách se suchomilnou florou, takovou florou stepního charakteru, došlo k opuštění, dřív se pásly, dneska už se nepasou, třeba i několik desítek let, tak se v nich postupně akumulují živiny, jako je fosfor a zejména dusík. A toho využívá tahle ta vysoká tráva, je vysoká, potřebuje hodně živin, tak se šíří i tady na těchto stanovištích. Na vlhkých loukách se šíří tužebník jilmový, to je takovýto bílý, vysoký, často 2 metry, že jo, které kvete bíle. Na mnoha místech se šíří vysoká tráva, třtina křovištní. Proč se ty konkurenčně silné druhy šíří? No, protože narůstá v ekosystému obsah živin, to je to, co identifikoval i ten Millennium Ecosystem Assessment, a hlavně je to dusík nebo fosfor. Tak, na rozdíl od třeba solí v nějaké půdě, které jsou pro rostliny z principu nebezpečné, tak naopak dusík a fosfor jsou základní živiny pro rostliny, čili mělo by to být pro rostliny dobře. Ale úplně tak to není. Je to dobře jenom pro některé rostliny. Ty rostliny, které umí tyto živiny bezprostředně využívat. Jo? Takže mezi množstvím rostlin, které se v krajině vyskytují, se najde jenom několik málo těch, které jsou schopny, když je nadbytek živin, vytvořit velkou biomasu. No a když tyto rostliny tu velkou biomasu vytvoří, když jim to dovolíme, tím, že tam ty živiny necháme být nebo necháme je tam padat a neodstraňujeme tu biomasu, tak oni zarostou prakticky všechno. A vedle nich se neuplatní další druhy, ty menší, které často patří těm vzácným. No a proč se dostává do ekosystému dusík nebo fosfor? Jsou zase dvě příčiny. Jedna příčina je, že dřív ty živiny se z ekosystému odstraňovaly obhospodařování. Jo? Někdo měl louku, na té louce sklidil seno, to seno odvezl a nechal je skrmit ve stájích a chlévskou mrvu nevrátil často na tu louku, ale dal ji na pole. Takže po staletí nebo tisíciletí se z různých pozemků takhle odstraňovaly živiny, vytrvale s tím, že se odvážela biomasa, která tam narostla. Dnes jsou mnohé pozemky opuštěné. Toto se neděje, to odstraňování živin. A ty živiny v tom ekosystému zůstávají. Ty se tam akumulují a pak umožňují převládnutí některých těch silných druhů. A druhá věc je depozice živin z prostředí. Že jo? To jsou splachy z polí.
když hnojiva někde vytečou z pole nebo při leteckém hnojení se dostane na pole nejen dusík, ale taky fosfor. No a atmosférický spad, z atmosféry nepadá fosfor, ale padá zejména dusík. Toto je mapa atmosférických depozit dusíků, které jsou nejvyšší v našich horách na severních hranicích. Je to proto, že největší depozice dusíku jsou v severozápadní Evropě, kde je rozvinuté dobytkářství, že s močovinou amoniak utíká do ovzduší a potom se to vzduchem dostává k nám a zachycují to tady tyhle horské oblasti, ale tady vidíte, že jsou i jiné zdroje, tady pěkně vidět třeba D1, jo, jako jedno místo, ale to je lokální znečištění, to není tak významný zdroj. Říční nivy. Říční nivy jsou ekosystémem, který je velmi citlivý, velmi náchylný na invaze nepůvodních druhých rostlin. O nepůvodních druhých rostlin bude o mě mluvit kolega Pergl. Tak jenom úplně stručně, v nivách se šíří některé rostliny mohutného vzrůstu, jako je tady tahle křídlatka japonská z východní Asie nebo zlatobíl obrovský ze severní Ameriky, případně netýkavka žláznatá z Himalájí. Tyto rostliny asi úplně každý člověk skoro zná, protože ty jsou dneska všude v té krajině a šíří se v těch říčních nivách. Tyto takhle, říční nivy jsou ekosystém, který je přirozeně bohatý živinami. Tam ty živiny byly vždycky, protože je přinášela řeka se záplavami a když byl někde svah, že, tak z toho svahu, erozí po svahu, tam živiny se dostávaly dolů do té nivy. A tudíž je to terén příhodný pro takovéhle mohutné rostliny. A když se sem ty rostliny dostanou, tak často vytvoří to, co vidíte na těchto obrázcích, velké porosty, ve kterých dominuje právě ten jeden druh a z nich potom ustupují ty vzácnější druhy. Kolega Martin Hejda z Botanického ústavu v Průhonicích si dal tu práci, že srovnal vždycky vedle sebe porost, ve kterém byl nějaký ten invazní druh a porost, ve kterém ten invazní druh nebyl. A vždycky porovnal rozdíl v počtu druhů rostlin v porostu s invazním druhem a bez ní. A tady jsou ty rozdíly, kde tady toto je vlastně vliv, nebo okolik druhů se snížil počet druhů na lokalitě pod vlivem invaze daného druhu. Tady tyhle ty první tři sloupečky, to jsou tři druhy křídlatek, dva druhy a jeden kříženec, které v průměru snižují počet druhů na malé ploše o 9. Čili jasně tady mnohé druhy ustupují. Tady ku podivu netýkavky, ale nebylo to nějak moc významné, vyšlo, že v porostech netýkavky je těch druhů víc, ale to může být způsobené i jinými faktory. No a v neposlední řadě, taková zajímavá věc, nemizí nám druhy jenom z přírodních stanovišť, z toho, co by asi většina z nás označila za přírodu, ale i ze stanovišť vytvořených člověkem, jako jsou třeba pole, z nich mizí různé druhy plevelů, což je na jedné straně dobře pro zemědělce, ale z hlediska biodiverzity i ty plevele patří k biologické rozmanitosti daného území, čili je to do určité míry alarmující trend, když otázka je, jak takovéhle druhy chránit, že jo, když se vyskytují jenom na stanovištích využívaných pro hospodářskou činnost člověka. Dneska na mnoha místech posledním útočištěm plevelových druhů jsou takovéhle pásy na okrajích polí, kde nebyl použit herbicid. Že jo. Když vlezete do toho pole takhle do prostředka, tak tam najdete těch plevelných druhů strašně málo a to, co zůstává tady v okraji pole s chrpou a vlčími mánky, je poslední útočiště v krajině, kde se tyhle druhy mohou vyskytovat. Takový velký zlom, jako s různými dalšími změnami v biodiverzitě, nastal někdy kolem poloviny 20. století. Naše kolegyně Zdeňka Lososová z Brna si dala tu práci, že podle herbářů a různých literárních údajů vymapovala výskyt dnes vzácných plevelných druhů na jižní Moravě, toto je jižní Moravě, tady je hranice se Slovenskem, tady je hranice s Rakouskem a tady je Brno zhruba.
A toto jsou údaje před rokem 1950, toto jsou údaje, které byly získány částečně i terénním průzkumem v 90. letech a je tam vidět markantní úbytek mnoha plevelných druhů. Které druhy to jsou? Tady zase několik příkladů. Klasický případ je koukol, který se v první polovině 20. století vyskytoval na každém poli v teplejších oblastech. Vyskytuje se v národních písních, čili ho každý znal. A dneska v podstatě jej nenajdete nikde, kromě několika lokalit, kde často utekl ze zahrádek, že si ho někdo pěstoval na zahrádkách, nebo ho mají v skanzenu v Rožnově pod Radhoštěm, kde to jako pěstují jako součást těch tradičních políček, případně několik nadšenců v Bílých Karpatech, místních zemědělců, si sami vysévají na svoje pole, protože je místní ochranáři přesvědčili k tomu, že jako koukol je součástí biodiverzity a je dobré je chránit. Ale zajímavé je, a to třeba můžeme i pak diskutovat, že tyhle druhy vlastně u nás jsou nepůvodní. Jo, ty k nám jsou zavlečené, byly zavlečené už někdy dávno, třeba v neolitu nebo prostě někdy v zemědělském pravěku. A od té doby jsou součástí naší flóry, ale nejsou kůry. Čili jsou to vlastně zavlečené druhy, ale současně s tím jsou druhy ustupující a ohrožené. No, co s nimi? Chceme je chránit nebo ne? Tak nám botanikům se líbí, ale je otázka, jak ostatní. Čili já bych asi tady na tomhle skončil a možná předám slovo doktoru Perglovi, který nám řekne něco o těch nepůvodních druzích. A pak bychom asi udělali obecnou rozpravu. Dobrý večer. Já budu relativně rychlejší než mý kolegové, tedy doufám, a řekl bych vám něco o nepůvodních druzích. Vlastně ale nejdřív ještě musím říct, jaký je rozdíl mezi nepůvodními a invazními druhy, protože tohle se často zaměňuje. Nebo původní druhy jsou ty, které v daném území vznikly, anebo se na dané území dostaly bez přispění nějaké aktivity člověka. A nebo například druh, který je, nebo to řeknu u toho nepůvodního. U nepůvodní druh zavlečený je tedy ten, který se v tom území vyskytuje v důsledku lidské činnosti. Takže například druh, který byl zavlečen do Německa, a člověkem, ale poté se z Německa rozšířil do Čech, tak už pro Českou republiku bereme jako druh nepůvodní. Tak. A zdomácené druhy, o kterých tady mluvil Jirka a ostatní, jedná se o druhy, které jsou naturalizované, jsou to zavlečené původní druhy, a které jsou schopny se v tom na tom daném území opakovaně a dlouhodobě rozmnožovat bez přispění člověka. To znamená, že není potřeba nějakého přísunu diaspor opakovaného k tomu, aby ten druh v té krajině přežíval. Částí právě těch zavlečených druhů, které ještě nejsou naturalizované, jsou ty přechodně zavlečené, které potřebují, aby se do té krajiny neustále dostávaly jejich semena. A invazní druhy jsou jen podskupinou těch zdomácnělých naturalizovaných druhů a v té definici, kterou používáme my, se jedná o druhy, které se šíří v té krajině a nemusí mít nějaký dopad na třeba lidskou činnost, na ochranu přírody a tak dále. To je rozdíl například od některých definic používaných v ochraně přírody nebo některými socioekonomickými skupinami, které za invazní považují ty, které mají nějaký negativní dopad
právě na tu zemědělskou činnost nebo na lidské zdraví. Ale setkáte se právě s oběma přístupy. Tady je takové schéma, je to schéma toho, jak se ty zavlečené druhy dostávají přes různé bariéry. Zde je bariéra geografická, takže člověk ten druh nějakým způsobem zavlékne přes nějakou tu vzdálenou, například z jiného kontinentu. A pak pokud ten druh překoná určité bariéry toho pěstování, je schopen přežít v té přírodě, je schopen se dále rozmnožovat, je schopen se šířit, je schopen se šířit do nějakých přirozených nebo polopřirozených stanovišť, tak až pak se stává druhem invazním. Samozřejmě některé z těch druhů tyto bariéry nepřekonají a vymřou a s tím se nedá nic dělat a je to normálně běžná situace. No já nevím, například koukol, no dobře mu tak, že? Tady je jenom ta, prosím? No ale už se vymírá, pozor. Tady je vidět vlastně v rámci těch bariér ta terminologie, to názvosloví. Jedná se, pokud ten druh překoná tu geografickou bariéru, tak hovoříme o nepůvodním nebo zavlečeném druhu. Pokud ten druh nepřekoná tu bariéru té reprodukce v tom novém prostředí, tak se jedná o druh přehodně zavlečený. A pokud ji překoná, tak je zdomácilý a pod skupinou je tedy druhý invazní. Ne všechny ty zavlečené druhy se stanou invazními a existuje takzvané pravidlo 10. Těch 10 berte s velkou rezervou, ale zhruba z 10 zavlečených druhů se jeden stane přechodně zavlečený, z těch 10 přechodně zavlečených se jeden stane zdomácilým a z 10 zdomácilých se jeden plus minus stane invazním s nějakými nežádoucími dopady na prostředí. Jenom ještě jednou upozorňuji, ty počty jsou skutečně orientační. A samozřejmě ne všechny nepůvodní druhy jsou nežádoucí. Například existuje odhad pro Spojené státy a tam je, že 98% potravinové produkce z nepůvodních druhů. A příkladem jsou například jihoamerické brambory, které se pěstují všude v Evropě nebo všude na světě. Obloviny pocházející ze Středomoří, pak to jsou například banány, které jsou původní v Jižní Americe, asijské banány, a teď se do toho zamotal, kávovník, původní v Africe a nyní pěstovaný v Jižní Americe, a kakaovník, původní v Jižní Americe a nyní hodně pěstovaný právě v Africe. Jo? A jedná se také o mnoho zemědělských plodin, okrasné rostliny, lesnické druhy a tak dále. Nemáme čas hovořit o tom, proč se těm druhům v tom novém areálu daří, ale nejčastěji se jedná o to, že ty druhy jsou do toho nového areálu zavlečeny bez svých přirozených nepřátel a rostou tam lépe. A proč se tedy vlastně tou původností těch jednotlivých druhů zabývat? Jestli vlastně není nakonec jedno, odkud ty druhy jsou. Znáte například bolševníku, který dělá opáleniny, některý křídlatek, které tady ukazoval můj předřečník, nebo topinamburu, nebo například pěničník, ten Rhodanthropontikum, anebo to kozelky nadmuté, která pokrývá krásně celé vodní plochy. A v oblasti České republiky se jedná například o akát, který v některých oblastech je nevhodný, protože tam obohacuje půdy dusíkem, zarůstají tam akátem některé meze, trávníky, borovicové mutovky,
která tvoří například v těch skalno-pískovcových městech silnou vrstvu opadu. Křídlatky, tento obrázek podél těch vodních toků, anebo, jak už byla zmiňovaná, netýkavka žlaznatá, která je schopná ne snižovat tu druhou diverzitu, jak ukážu i za chvíli, ale například ta netýkavka žlaznatá produkuje větší množství nektaru a krade těm původním druhům opylovače. Odhady pro nepůvodní druhy nebo těch jejich dopadů občas existují. A například pro tamarišek v Severní Americe se odhaduje, že ztráty na jihozápadě Spojených států se pohybují mezi 7 až 16 miliardami dolarů. A celkově invazní organismy, a tam jsou i mikroorganismy, způsobují ztrátu okolo 5% hrubého domácího produktu. Pro Evropu existuje hrubý odhad těch škod působených nepůvodními druhy a pohybuje se okolo 12,5 miliard eur. A pro Českou republiku loni dokončil diplomovou práci na, myslím, že to byla Vysoké škole ekonomické, práce Ondřej Lejenc, kde odhadl, že pro Českou republiku jeho likvidace bez nějakých zdravotních rizik a tak stojí vlastně 2,5 milionu korun ročně a velmi konzervativní odhad, kde nejsou započítány všechny nepůvodní druhy nebo invazní druhy, je, že zprávy CHKO, národní parky a tak investují zhruba 15 milionů korun ročně. Takže z toho vyplývá, že třeba se nějakým způsobem o ty nepůvodní druhy zajímat. A nejzákladnější asi tedy zjistit je, jaké tady jsou, odkud, kdy a jak přišly a jestli mají nějaký impact, jak se jim tam daří. A vy to nevidíte, ale bylo, je to v té, ne, není to v tom, je to v čísle ve dvojce, v presvi. Je to seznam nepůvodních druhů v České republice a pro jednotlivé druhy, zde máme opět čeledi, jestli se jedná o jednoletku nebo vytrvalou rostlinu, kdy byla rostlina zavlečena, neofit, archeofit a tak dále, kdy byla do Čech zavlečena nebo na území České republiky a odkud je původní a jak je hojná a tak dále. A tento seznam publikovaný v roce 2000, nebo v letošním roce byl vytvořen jako druhý nebo jako první aktualizace již existujícího seznamu z roku 2002. A když si zadáme do toho schématu, které jsem ukazoval na začátku, ten počet těch nepůvodních druhů, takže máme zhruba nějakých 1454 zavlečených druhů, z nich některé vypadly, protože nebyly schopny se přizpůsobit novým podmínkám, některé druhy zůstaly před těmi bariérami reprodukce nebo šíření a 61 z nich se stal, klasifikujeme jako invazní. Tady je souhrnná tabulka, která ukazuje ty počty těch nepůvodních druhů, kdy máme 1454, převodně zavlečení 985, z domácnělých je 469 a z nich je 61 invazních. Tady jenom taková mapička, je vidět, že ty nepůvodní druhy nebo invazní druhy jsou okolo velkých měst nebo
v nějaké intenzivně využívané krajině, podél velkých řek a tak dále. A tak to už nevidíte vůbec. Podcenil jsem publikum. Jedná se k tomu, proč vlastně, jestli se máme těch nepůvodních druhů bát, jde o to, jaký dopad ty nepůvodní druhy mohou mít, jestli vůbec se máme nějakým způsobem bát toho, že tady některé nepůvodní druhy jsou. Takže jedná se o to, že například ty nepůvodní druhy mohou právě kompetovat o ty opylovače s těmi původními druhy, jako dělá například ta netýkavka řaznatá, nebo Litrumus alecaria, to je kyprej vrbice. No a to je u nás domácí, ale krade opylovače například v Severní Americe. Nebo je, například mohou některé nepůvodní druhy hybridizovat s původními druhy, jako je příklad například té violky, nebo je to, ale není to příklad zarostlé říše, ale jedná se o husici severní, která hybridizuje například v severní Evropě. Některé nepůvodní druhy potlačují ty původní druhy přímou kompeticí, mění podmínky toho prostředí, například jak již zmiňovaný akát, mění dostupnost dusíku, dostupnost vody, režim požáru. To není jako moc relevantní v České republice, ale například v Jižní Africe nebo v Severní Americe je to velmi výrazný efekt těch nepůvodních druhů. Na pobřežních biotopech se například jedná o stabilizaci dun těmi nepůvodními druhy. Ty nepůvodní druhy mohou měnit režim sedimentací v těch nějakých říčních ekosystémech, nebo mohou působit alopaticky na ty původní druhy. Tady je opět ten graf, který již ukazoval Milan, takže doufám, že si to všichni pamatujete. Tak dobře, tak ne. Tak si to nepamatujete. Takže zde jsou jednotlivé druhy, od křídlatek přes astru, šťovík alpský a bolševník až právě k té týkavce žlaznaté. A zde je nějaký... Akorát vidíme vaše záda. Pardon, ale tam nebyl stín, já jsem to sledoval. A já to pravou tam byl... No, to je nic. To je stín. No, tak dobře. A tady je právě ten pokles, pokles té druhové diverzity v těch invadovaných a neinvadovaných stanovištích. A je vidět, nebudu zde komentovat právě tu křídlatku, ale rád bych se zmínil o té netýkavce žlaznaté, kterou znáte z těch břeh řek. Je tady vidět, že ta netýkavka nepůsobí vlastně žádné, jakoby z hlediska počtu druhů, žádné velké škody, kdyby to člověk vzal. Takže z hlediska té ochranářské definice, tak by se jednalo o druh, který není invazní. Kdyby to člověk bral jenom tímto způsobem. A vysvětlení například toho, že nedochází k poklesu těch druhů, je, že ta netýkavka v těch porostech nahrazuje nějaké jiné původní dominanty, které, že vlastně jenom tam dojde a že sami o sobě ty společenstva jsou relativně chudá. Tak. A poslední asi slide je, jestli je ta naše znalost o tom dopadu těch nepůvodních druhů nějakým způsobem zkreslená. Tady je graf, že na ose X je rok od roku 1940 do současnosti
a zde je nějaké měřítko toho, jakým způsobem je ten impact studován a je vidět, že ten impact se studuje relativně více v posledních letech a je to dobře, protože na tom dalším grafu je vidět, že informace máme jenom pro některé druhy a o spoustě těch druhů vůbec nevíme, jestli nějaký dopad na ta původní, na ty původní druhy nebo na ta původní společenstva mají. Jedná se o druh Bromus, Chrysanthemoides, Křídlatka, Bolševník a Phragmites. Rákos. A tady jenom jsme ještě vytáhli data o tom, odkud jsou ty informace o tom impaktu v rámci rezervací nebo nějakých chráněných území podle nějakých regionů Afrika, Asie, Austrálie, Evropa, Severní Amerika, Pacifik a Jižní Amerika. A je vidět, že například z Evropy máme mnohem více informací mimo nějaká území s nějakou ochranou přírody, než například ze Severní Ameriky. A stejným způsobem jsme si vytáhli ta data o tom impaktu na jiné rostliny, na zvířata nebo na změněné půdní podmínky a nebo na ten režim požáru. Tohle přeskočím, poděkuji a ukončím. Jo, pardon. Já vám moc děkuji. Můžeme jim všem se dneska všem čtyřem. Teď je čas pro dotazy. Jsem slyšet až dozadu. Jsem, jo. Honzo, ty jsi tady celou dobu. Ty jsi spal, co se přeptal. On si poslovil nechal, že? Tak, velice mě zaráží otázka, jestli nechat nebo nenechat invazky. Oni mám nekrytou přírodu zvlášť chráněnou, je to takzvaně obecně chráněnou. A tady je otázka, jestli vůbec něco dělat. No, naše státní ochrana přírody, jaké je postupně zrovna tak a podle toho tak vypadá. Jo? Rezervace hynou, rezervací zamořených invazivní druhy vyhlašují bezzásahový území, stále nesmyslně. Jo? A já k tomu nemám slov. Tak je o agát Borovice černou, Borovice vyhnutovku. A jde o volšebník, který tu odměňovali zlatobíl, ten zabírá prostě no bylný společenstva. Jo, a není to ten problém u nás, já jsem podobný průsob i v Polsku a na Slovensku a tak, jo, ale jako podle mě zvazky je nutný likvidovat. A ne, aby se mi stalo, že přijedu do Národního parku Podyjí, zeptám se na Česku, že tam mají opticky stejný počet agátů a volby v černej. A oni mi řeknou, ale přece agát je pasta pro občany z jara, no to, tomu říkám vrcholný trapas. No, asi závisí na tom, že by člověk měl nějak regionálně diferencovat ten přístup, protože není možné, ani není jako reálné a rozumné, ty si myslím. Jako vyhlásit boj všem nepůvodním druhům. To asi uznáte, že prostě jako není možný, na to nejsou finance, ani to nejde. Ani na Novém Zélandu, který má výborný ten prevenční systém, kde na těch hranicích fakt skutečně kontrolují, co se tam dostává a je to ostrov, tak prostě není to možné a musí se nějakým způsobem regionálně zasahovat. A proti některým druhům asi má smysl třeba na území celé České republiky, třeba by to mělo smysl u toho bolševníku, ale u křídlatky si myslím, že to má smysl akorát já osobně, že to má smysl v některých územích a bohužel jsme se dostali už tak daleko, že není možné jí vnítit jako všude. Nevím, co se o tom myslí. Nebo Solviago třeba na výsypkách. Co byste si udělal? Nic. No, nic. Právě. Nic. No. Výsypka nic není ček.
No, ale tam oni investují, tam se dělají docela drahé kultivace a... To, že tam mají peníze, jiné nejsou ty peníze, víte? Já jsem si toho vědom. Co se týče té křídatky, vám můžu říct z vlastní zkušenosti, z vlastních našich auty, že se nepodařilo přes úsilí mé manželky i dalších lidí z rodiny ji prostě odstranit. Stejně tak, jako se jim to nepodařilo na malé lokalitě, na Toucově dvoře, který možná znáte tady hostivali, že? Na malé lokalitě vedoucí Bažinky se ho nepodařilo přes veškerý úsilí odstranit. Jo? Prostě ten by se musel vykopat úplně, nebo prostě nějakým způsobem dostat ven, jinak to nejde. A nebo by museli se použít zase drastický prostředky, chemický, který by zase zničili všechno ostatní. A co se týče toho bolševníku, víte, já jsem už možná starý a hodně pamatuju ty ochrany přírody. A když to začalo v podstatě, když jsem se první s tím srazil teda v tom Savkováku, tak jsem tehdy šel na ministerstvo a říkal jsem, aby udělali takovou akci, že by vypravili nějaký entomology do místa, kde je přírodní, sebrali nějaký teda prostě tamější živáčky, který by se sem přenesli. No a výsledek všeho toho byl, že prostě řekli, no jo, ale co by se to tady nějak jako aklimatizovalo a to nemůžeme. Hotovo. Tady k tomu, jestli můžu. Tady k té to biologické... To samozřejmě šlo, znal bych skupiny, které se nemůžou nějak tady aklimatizovat jiným způsobem, než že by zůstali na tom bolševníku. Jestli můžu k té biologické kontrole bolševníku, tak my jsme byli součástí evropského projektu právě na biologickou kontrolu bolševníků. A my jsme v botanickém ústavu měli za úkol dělat také to biologické pozadí o životním cyklu toho bolševníku. A byli tam kolegové z Anglie a ze Švýcarska, z Kaby, kteří jezdili do toho původního areálu a našli nějak jednu plíseň a jedno mizáka, když takhle řeknu. Ale nic z toho nebylo dostatečně specifické, aby to žilo jenom na bolševníku a nepřeskočilo to na jiné okoličnaté druhy. A nebo ty druhy nepůsobily tomu bolševníku takovou škodu, aby ten bolševník nějakým způsobem jako nepřežil. To druhý vás beru, protože samozřejmě, že žádný komenzál, který na něčem žije, to nezničí úplně. A když tam se vždycky nechává rezervu zase pro další. Když se podíváte... Ale redukovali by to. Redukovali. No, my jsme to viděli na Kavkaze v těch narušených stanovištích, v blízkosti například domů nebo pastvy, a tam ten bolševník dělá úplně stejné porosty jako tady. Takže to... Ale já to znám. No. Můžu poprosit o... Já bych se zeptal svého pána, promiňte, že jsem zapomněl vaše jméno, to předposledního panelisty, na dvě věci. Všimli jste si, jak se tam ukazoval obrázky, jak vypadají ty různě ohrožované lesy, že ten les, který kdysi tady byl dost rozsáhlý proti polům a byl využíván tady ke spásání dobytkem, před dvěma až třemi měsíci tady byl pan Bursík s podnikateli v ekologických technologiích. Jeden z nich, který se zabýval využíváním dřevního odpadu z produkční lesů, tak ten tady tvrdil věc, která, neříkám, že by mě urazila, ale jako člověk byl absolvoval základní školu, tak ví, že jsem mýlil. On prohlásil, že když se všechno odveze z toho lesa a využije se, takže stačí, když tam zůstane jehličí, aby se obnovila původní kvalita toho území z hlediska humusu a živin, že se to tam vrátí, že na to stačí to jehličí, to se mi zdá jako hloupost. A myslím si, že když takhle bude trvat to produkční lesnictví, jak třeba to dělali 200 let Schwarzenbergové, takže vlastně těmi tím způsobem my ty lesy pozměníme, tak zničíme, že ty naše původní rostliny se tam nebudou moc vrátit a udržet bez další pomoci. Prosím vás, jestli byste mi řekl, že se mýlím a pokud se mýlím, tak v čem se mýlím.
Se nemýlíte, to si myslím, že je očividné, že když se odveze z lesa tolik dřeva, tak se s tím odvezou ty živiny samozřejmě, že jo, jehličí to malá část té biomasy, to znamená, jehličí zůstává relativně málo živin a navíc ve formě, která se obtížně rozkládá, protože tam jsou ty ligniny, že jo, a tak jako obtížně rozložitelné látky. No, to je jedna věc. Druhá věc je jako produkční lesy. No, tak produkční lesy jako třeba smrkové nebo borové monokultury tady na našem území máme zhruba 200 let. Ty se začaly zakládat někdy na začátku 19. století a v podstatě tam, jestli jako se budou tyto hospodářské lesy, smrkové nebo borové monokultury těžit dál nebo nebudou, tak to v zásadě to, co se tam stalo s diverzitou, tak to už nevrátíme, to už jakoby patří minulosti, to se stalo, jo. Ale teď jde o to, tady u nás je určitý spor v ochranářské veřejnosti, ale vůbec ve veřejnosti, jestli v ochraně přírody chráníme hlavně biodiverzitu, anebo chráníme přírodní procesy. Jestliže chceme chránit biodiverzitu, tak musíme připustit, že mnohé z našich lesů mají relativně velkou diverzitu proto, že v minulosti byly obhospodařovány člověkem. To jsou zejména ty nížiné lesy s tím pařezením a lesním pastvou, co jsem tady ukazoval. No a potom, jestliže chceme chránit procesy, to znamená, ty lesy oplotíme třeba, anebo tam vyhlásíme přísnou rezervaci a necháme je být, aby se vyvíjeli samovolným způsobem, tak se zase musíme smířit s tím, že sice budeme mít přírodní les, ale ten přírodní les ze samé své podstaty není třeba tak druhově bohatý a že část diverzity bude mizet. Jo? Ale to je o tom, co my chceme, co se rozhodneme, že chceme. Obecně, protože v našich horách diverzita je jako menší, a naopak ty přírodní procesy tam leckde ještě fungují, tak je tendence spíš v horách, v národních parcích chránit přírodní procesy. Zatímco v těch nížinách, kde je 7,5 tisíce let stará historie lidského hospodaření, tak spíš chránit to, co máme, v podstatě jako kulturní krajinu, která ale díky tomu kulturnímu hospodaření má relativně velkou diverzitu. Když jste dovolil, já mám ještě jeden drobný dotaz. Když jdete nahrát na tu výstavu trvalou na příběh Pražského hradu, tak na těch panelech, tam když se popisuje ta doba raných přemyslovců, nebo ještě předtím, když se tady vytvořil ten přemyslovský stát, tak popisují tu krajinu, která je třeba po ostrovu Pražského hradu až po Hlavní Hradec, po Půdeč, takže to byla kompaktní havrová dubina. Ale to mi moc neřekne, abych se rád opátral, jak takový les vypadal, když předpokládám, že předtím 4 tisíce let už tady žili možná, že ne souvislé, ale zemědělci, kteří taky spásali. Jestli to víte, mohli byste mi to říct, jak to vypadá? No, já vám neřeknu této konkrétní lokalitě, jo, protože nejsem odsud, nevím, ale ta krajina u nás, byla odlesněná dávno před vrcholným středověkem, dávno, jako v nížinách, dávno před těmi prvními přemyslovci. My si musíme vývoj naší krajiny představit zhruba tak, že byla nějaká doba ledová, ta skončila před nějakými asi 11,5 tisíci lety. V době ledové velká část naší krajiny byla odlesněna. Teď se oteplilo a začaly se vracet dřeviny, stromy a začal se tady šířit les. A to šíření lesa probíhalo nějakou dobu. A před 7,5 tisíci lety se tady objevili první neolitičtí zemědělci. A ti zemědělci pochopitelně se snažili udržet ornou půdu, čili obrazně řečeno bojovali proti lesu, protože rozšířovali plochu toho bezlesí. Takže v době, kdy sem přišli ti zemědělci, tak od té doby máme v nížinách část krajiny odlesněné. Jo? Tam je určitá kritická doba, asi 500 let před tím příchodem těch zemědělců, kdy už byli u nás, bylo hodně teplo a byly vysoké srážky, takže někteří biologové jakoby měli tendenci si myslet, že v té době byla celá česká krajina, včetně nížin, zalesněná.
ale spíš různé biologické indicie ukazují, že rozhodně tady vždycky byly, hlavně v těch nížinách sušních, velké odlesněné plochy. No. A největší odlesnění té krajiny, které bylo, tak se předpokládá někdy v období baroka zhruba, nějakého zhruba 18. století a v polovině 18. století Marie Terezie vydala ty lesní patenty, které postupně vedly k tomu, že les zase na našem území se začal šířit i na úkor toho bezlesí, i když ne pak už nějak výrazně. Můžu doplnit panelistu ještě? No, no. Nesouhlasím. Já si myslím, že pokud jde právě o odebírání dřeva z lesa, že v tom samozřejmě živina problém není. Pokud si dobře pamatuju, tak to dřevo, většiny dřevin obsahuje poměrně málo živin, ale ten zásadní problém je, že les je samozřejmě ekosystém, kde je spousta dalších druhů nebo organismů. Aby v lese zůstalo nějaké mrtvé dřevo, tak to je nutné kvůli hmyzu, vlastně hmyz, houby, mechorosty. Všechny tyto organismy potřebují staré dřevo. To znamená, pokud chceme chránit les jako les bohatý, druhově bohatý, tak potřebujeme, aby v porostech zůstalo staré dřevo. To je naprosto bezpodmínečně nutné, bez toho to nejde. Pokud samozřejmě se díváme na kultury jehličnatých dřevin ve středních polohách jako na pole, na dřevo, tak tam samozřejmě to vůbec nevadí, že se z toho lesa veškeré dřevo odveze, protože většina těch živin, když to je v jehličí nebo v listech a tak dále, ale jakoby takový postup je samozřejmě možný jenom tam, kde se rozhodneme, že nebudeme chránit les jako ekosystém, ale budeme mít kultury stromů, prostě pole na dřevo. Takže celý třeba jeden z těch požadavků vůči majitelům a správcům lesů je, aby při obnovních těžbách jinak, aby tam zůstávala nějaká zásoba starého dřeva. Dovolte mi, abych se k tomu vyjádřil jako jedna, která vysloužila ochranář, ale hlavně teda entomolog od svých 14 let a do dneška tedy i profesionální. Víte, já mám trošku jinou zkušenost. V době mého mládí, kdy jsem začínal s entomologií, tak byla ještě doba, kdy chodili ženský nebo babičky do lesa s háčkem a ještě ty suchý větve spodní takhle volamovali a nosili to jako votýpky domů. A dneska máte v tom lese v řadě případů, i tady v pražských lesích, v řadě případů spousta toho dříví dole, protože to tam nechají prostě jednoduše, vytáhnou jenom kmeny a ostatní se nestarají. Takže les se už nedá pomalu projít někde. A přitom, že by tam přibývalo toho hmyzu, to není pravda. Jestli nám něco v těch lesích chybí, tak jsou to staré doupné stromy, protože tam je hlavní vývoj těch nejzajímavějších, bych řekl, a i vývojově teda velice náročných druhů. To, co se vyvíjí v těch větvičkách napadaných dole, to se vyvíjí stejně tak v těch suchých nahoře v koruně. Jo? O to tam by vůbec nešlo. Nehledě k tomu, že teď je ještě další teda nešvar, aspoň teda v Praze se to projeví velice razantně, a to je teda štěpkování, že? Je to okamžitě všechno, celou tu korunu se štěpkují a buď to tam rozházej, nebo to odvezou, že? Já jsem myslel hroubí samozřejmě. Včetně, no ne, to já právě o těch hroubcích mluvím, že jo. Takže ono je to, víte, tohle je všechno takový pohled, který je málo komplexní. Víte, tady jste mluvilo hodně o kytičkách. No, ten seminář byl na kytičkách. Kolik je u nás hmyzu, nebo vůbec dezobrací, víte, kolik se počítá, přibližně teda, on se to nedá spočítat, nikdo pořádně neví. 40 000 druhů. To je trošku rozdíl, kolik lidí se s tím zabývá, jak profesionálně, tak teda aspoň třeba amatérsky, oproti teda těm kytkám, přeci jen to mají lepší. Jak já říkám, oni jsou tak někde v baroku a my jsme ve mladší dvě kameny, co se týče vývoje. Ale... Já jsem původní úmysl byl spojit tuto moji představu mizícího otakárka a mateří doušky. Protože vím, že různé druhy hmyzu jsou vázány na různé druhy rostlin, a když jsem věděla, že oni si je všechny spočítali ty kytky a tyhle ty zmizely, tak proto zmizely tyhle ty druhy hmyzu taky.
Jenže to by bylo moc obšírné a to bychom tady seděli dva dny asi. To by opravdu nešlo, já jenom k tomu ještě malou poznámku. Ono ještě nejde jenom o to, že je tam ta živná rostlina. Ono jde ještě taky o to, jestli je tam přirozeně. Já jsem to zažil v Prokopském údolí, jsem to sledoval, kde prostě na Krýzelu, normálně, který rostl na stepy, tak příslušní dva druhy nosaců, které jsou typický pro ně, no jsou prostě monofágové, jenom na ně, tak tam byli. Ten Krýzel se rozlesl na sousední, tedy to byl nechaný ruderál, který prostě nikdo s tím nic nedělal, ten se rozlesl, tam ho bylo teda na kosu, tak říkajíc. Ty prvníky zůstaly přesně na té mezi. Ani do jednoho dalšího nešli. Jo? Čili tam jsou ještě nějaké vazby mikrobiologické, mikrochemické, které my neznáme, oni nám to neřeknou, my si to nemůžeme najít. Že? A to jsou věci, které zatím nám dělají dost jako problémy s tím právě říct, tak tohle je teda tady tečka, tak my to tady budeme chránit. To ještě nic neznamená. A celá řada těch druhů, těch přístupů, specificky z té ochrany přírody jako takové, je dost jako necelková, nejde to. No, to byste to nedali dohromady nikdy. A fakt je ten, že některé ty přirozené biotopy, které jsou, jsou vlastně něco podobného, jako když v muzeu stačí do vitríny nějakou starou věc, tak my se o tohle to musíme stejně muzejním způsobem, ale trošku jiným mechanismem starat. Protože jinak nám to zajde. Já to vidím na těch kražských územích, které jsem sám vyhlašoval, že jo, potom v roce 60, jak některý z nich zarůstají šíleným způsobem, protože ten přísun toho dusíku i ze zhora je příliš velký a ty dřevy nám to náramně svědčí. No nehledě k tomu, že dřív tady existovala i nějaká ta pastva, která dneska už se znova obnovuje sice, ale u mě. Pan profesor Fanta byl já jsem chtěl říct, k té lesnatosti je skutečně z historických dokladů známý, že na konci 18. století byla lesnatost nejnižší v historii této země. Od té doby lesnatost jenom narůstá. Tehdy jsme měli asi 24% rozlohy země bylo krytý lesem, dneska je to asi 34%. Samozřejmě, že i v tom historickém vývoji, předcházejícím vývoji, bylo období, kdy došlo k obrovskému klučení lesa, na obrovských rozlohách. 14. století je u nás známý, to je období kolonizací, že jo, po celé Evropě. 14. století je mimo jiné také známé tím, že to je období největších přesunů zemních hmot ve střední Evropě. Proč? Protože se vykácely lesy, začaly se zemědělsky obhospodařovat, ale vykácely se lesy taky na lokalitách, které nebyly v tehdejší době schopné to zemědělství nést. Že? Proto docházelo k těm obrovským přesunům zemních hmot a ty lokality většinou byly potom zase zemědělstvím opuštěny a zarostly lesem. Ještě bych se chtěl zmínit k tomu rozporu mezi biodiverzitou a přírodními procesy. Nevím, jak je to možný, ale v téhleté zemi se myslí černobíle. A zřejmě je to vyvinuta tato vlastnost i u některých lidí, kteří se zabývají ochranou přírody. A nevidí nic jiného než tu svou biodiverzitu, anebo jenom ty svoje přírodní procesy. Nejsou zvyklí přemýšlet konsenzuálně. Při dobrém vedení hospodaření se dá vyhovět oběma požadavkům, jenom se to musí člověk naučit. No, jistě, ale musí se to dělat na různých lokalitách. Samozřejmě. Ale nemůže si nikdo myslet, že na jedné lokalitě bude mít současně přírodní procesy a velkou biodiverzitu. To jsou ty problémy s tím, že někde třeba se vyhlásí národní park, pak někdo chce striktně třeba polí uplatňovat to, že se tam nebude zasahovat, že se nechá všechno zarůst. A potom ale tam vezme ta biodiverzita, která tam je za své. Že? To se musí
rozumně naplánovat, vymezit území, kde budeme mít procesy, kde budeme mít diverzitu, ale nemůžeme mít všechno na jednom místě. Nástrojem toho konsenzuálního myšlení je prostorové plánování. Víc myslím o tom nemusím říkat. Zakázaný u nás. A to je právě u nás doslova zakázáno, protože u nás lidi si představují, že nebo rozumějí plánování jako tomu komunistickému plánování, který předepisuje a musí se a takhle. Plánování, které se uplatňuje v demokratických rozvinutých zemích, je chápáno jako úplně jiný nástroj. Je to nástroj, který umožňuje řízení. Se zpětnou vazbou ještě. Tak. Abych se tam kolegy Milana Kytrýho, jestli si myslí, že v těch Rychlovských horách, když ten les nebo ta acidifikace prostě v podstatě ustoupí, jestli si myslí, že ten návrat třeba té Dentárie jako je možný, nebo... No, jako možný samozřejmě je, ale je otázka, jak dlouho to bude trvat. Tomu to může trvat opravdu desítky, ne-li stovky let, jo, protože jednak ty půdy, kdyby nebyla žádná acidifikace, tak půdy potřebují, já nejsem pedolog a nerozumím těm procesům, ale půdy potřebují hodně dlouhou dobu na to, aby se tam ty jonty vrátily, že jo, ty jonty tam nejsou, ty jsou vymytý, tak kde by se vzaly, jako s větráváním hornin, ale to je proces, který trvá strašně dlouho. Takže to je první věc, která bude trvat desítky nebo stovky let. A druhá věc, když by se obnovily ty přírodní podmínky, které budou vyhovovat té kytce, tak ta kytka potřebuje nějakou dobu, aby se tam dostala. Lesní kytky obecně, nebo hodně lesních kytek, má pomalé rychlosti šíření. Čili... Tak on je otázka, jaký dřeviny se tam budou uplatňovat, protože třeba kdyby tam byly nějaký lípy nebo jasan, tak ty jsou schopni prostě vytáhnout ty dřeviny prostě jako docela z velký hloubky, jo. Jo, ale to je oblast učí. Jo, takhle, jasně. A pak bych měl ještě dotaz na kolegu Pergla, kde byly zkoumaný ty porosty s tou křídlatkou, ten úbytek nebo ten nárost druhu. V jakých porostech, protože řeknu 10 nebo 12 druhů, to mi nic neřekne. Já potřebuji vědět, v jakém systému nebo v jakém biotopu nebo v jakém habitátu to bylo. Jo, protože já mám zkušenost, že pod křídlatkou nic není, jo. Když to jsou monodominantní prostě porosty. No, to byly srovnatelné plochy, prostě Martin Hejda bral plochy, které byly relativně stejné, nebo bylo to stejné stanoviště, ale prostě invadované plochy a neinvadované. A bral to párově, takže měl plochy, já nevím, po celé České republice a měl těch ploch, já nevím, 20 nebo tak nějak, pro každý druh. A tam dělal snímky těch invadovaných a neinvadovaných plochách. Takže jako těch 12 druhů, nebo kolik tam byl průměr, tak to je nějaká ta nejspíš srovnatelná plocha 12 druhů bylo někde vedle té invaze té křídlatky. A celkový počet, jo, abychom získali třeba ten... To bych si musel udělat. Když mi pošlete mail, nebo to... Musíme spolu mail. No. Jo? Ivane. Děkuji. Mě zajímá názor panelistů na energetické využívání biomasy, bioodpadu a podobně. Jednak vůbec, jestli to nedošlečí, prostě se počítá do jisté míry, že se to bude více a více využívat. A do jisté míry, jestli se to dá kompenzovat tím, když se přinutí ti, kteří by to využívali, aby ten popel zase vyváželi zpátky, protože ty se sem to popeli aspoň nějakási minerální hliba ustanovali. Tak co je na tom pravdy, nebo co je na tom špatný? No tak, k využívání energetických plodin, tam vlastně pro to využívání energetických plodin ty rostliny, které jsou využívané, jsou vlastně ty úžasné invazní druhy, které máme. Protože by se mělo jednat o druhy, které rychle rostou,
nemusíme se o ně starat, rostou na široký škále nějaký stanovišť, tak jako vlastně křídlatky, bolševník, jako to by takový ty bláznivý lidi, co chtějí pěstovat energetické plodiny, viděli nejradši. Třeba na výsypkách se snaží pěstovat křídlatky, mně to přijde jako nedobrý nápad. To je zločin. No, je to... Počkej, lidi můžou mít názor různý. A například třeba ten šťovík, ta uteuša, ten rychle rostoucí, oni třeba argumentují tím, že tyhle druhy jako potřebují nějaký, že neutíkají z té kultury, ale třeba u šťovíku, já nevím, tady Jirka Denálka nebo Zdeněk Kaplan, asi řeknu víc o tom, že ty druhy jsou schopný se křížit, protože ty šťovík, rod šťovík je takový ten pěkně, že je tam hodně kříženců a tak dále. Takže já si myslím, že to není moc rozumné a v případě, jako asi se musí opět postupovat místo od místa na výsypka, kde už některé druhy rostou, tak už tam další nepřidávat, ale využívat ty, které tam jsou třeba. A nebo využívat nějaké rostliny, které prostě nejsou schopny se nějakým způsobem šířit dál. Třeba na dřeviny byly dělané nějaké nějaký testy od toho, jestli ty druhy jsou nějakým způsobem schopny utíkat a tak dále. Ještě mohu být k tomu. No. A k tomu popelu, to asi, jako bylo by to rozumné, jako samozřejmě tam přidat nějakou biomasu, nějakou hmotu jako zpátky do toho ekosystému, ale jak by to pak v těch lisích vypadalo, já si to nedokážu na to představit. Zase by ty byly kamiony, které by jezdily dál. Já jako tohle skutečně netuším. Já vím, že před lety byla v Holandsku skupina lidí, kteří strašně propagovali robiny, jako právě akáče, trukakáto, jako tuto bio dřevinu. Pěstovat to na veliko. Jezdili jsme před 20 lety do severních Čech, aby tam pořád říkali, zasázejte si na těch výsypkách robíny, ta umí všecko. No, nikdy k tomu nedošlo. A jak to v Holandsku dopadlo z robíny, nevím, ale plantáže robíny tam nejsou. Například v pobaltských zemích zůstaly velké porosty třeba toho bolševníku, ne toho našeho, toho Mate Gacian, toho velkolepého, ale porosty bolševníku sosnovského. Oni tam měli původně, oni se snažili ten bolševník pěstovat ten na siláž. A pak zjistili, že on trochu dělá popáleniny a malinko ten bolševník sosnovského smrdí po anýzu a přináší se to i do mléka a do masa. A zjistili, jako, že to není teda jako, že tudy cesta nevede. A teďka s tím mají docela problémy, protože tam mají velké porosty a nejsou schopni to zlikvidovat. Ještě prosím vás, teďka se dostávají prémie elektrárny, když míkají do uhlí štěpku dřevnou nějakou, tak jako se to považuje za ekologické. Ovšem následkem toho ten popel taky, který snad popel dřevěný by mohl být použít jako doplňování těch minerálních, jako hnojivo minerální, tím se to všechno znehodnotí úplně, kde se to smíchá potom s tím popílkem a popelem z toho hnědýho uhlí a to asi pak už je nepoužitelné. Tak jestli na to je nějaký názor. Tak se obávám asi, že tady s nás spolu využívě nikdo nerozumí, ale člověk si říká, dobře výsypky. Když už někdo chce ty energetické plodiny pěstovat, tak jako je to asi jedno z mála míst, kde se dají stavět ty že, fotovoltaické elektrárny a kde to neudělá mnoho další škody. Samozřejmě nechci mluvit paušálně, rozhodně kdybych si měl vybrat mezi technickou rekultivací a takovou tou rekultivací za miliardy, a které se tam prostě proto topí a přiživí se tam hodně firem, tak si myslím, že když se tam prostě začne pěstovat ten šťovík u té ušiv, no tak
tak jako co se stane? Je to lepší varianta, než by se to začalo pěstovat a nevím, na kraji Brna nebo někde? Tak, paní Tamte. Děkuji. Já bych chtěla ještě dodat k těm změnám krajiny, o kterých jste mluvil. Že to šlo strašně rychle. Já tady už taky něco pamatuju, takže když jsem přišla do toho pražského střediska a začali jsme se zajímat o ta pražská chráněná území, to bylo začátkem 70. let, tak to v podstatě, ta teplomilná společnost na těch skalách byla ještě velice pestrá a byly v pořádku. A nedocházelo tam vlastně k žádným jaksi rychlým převratným změnám. A k tomu došlo najednou až vlastně začátkem 80. let, kdy všude najednou byl osík, který tam předtím v těch fytocenologických snímcích, které jsem dělala, nebyl. A všude se začal rozrůstat akát a rozrůstat trnka. Takže ten pochod vlastně to vlastně udělal ten spad toho dusíku, případně fosforu, že z toho se dopravy. A to bylo strašně rychlé. Jo, a takže současná generace už v podstatě jako ta teplomilná společenstva na těch skalách, kde byly stypy a postřavy a trýzel skarbolistý a to už je tam vlastně jenom ve stycích, takže tam už to nezná. Druhá věc, co šlo strašně rychle, bylo to odumírání lesů díky toho spadu kyslíčníku siličitého. Takže my jsme třeba v polovice 50. let jsme byli v Krušných horách na brigádě ze školou, na takové povinné brigádě a tam prostě to bylo všecko krásně zelený a oni nás tam poslali k výběrově kácet nějaké stromy, které byly napadené kůrovcem, ale nebylo to nic jaksi to. V 70. letech, koncem 70. let, to bylo všecko mrtvé a prostě se o tom nesmělo ani mluvit a teď to pokračovalo na jízerství. Je na Krkonoše a v polovice 80. let bylo všecko mrtvé. Takže jako ta změna byla strašně rychlá. A takže dneska zase, když tam lidi přijdou, tak ono je to tam zase zelený. Ale to jsou, na Jizerských horách jsou to vysázené ty smrky. Pichlavé. A mezi tím je národ cízy a jíby. No. Mě by zajímalo, když to říkáte, paní docentko, jestli si myslíte, že ta změna v průběhu těch 70. 80. let v těch suchých trávnících byla víc kvůli tomu, že v té době se zvýšily emise, to znamená, se tam dostaly živiny z těch emisí, anebo to bylo proto, že dozněla nějaká taková ta fáze, jak se to opustilo, že jo? Teď se tam postupně akumulovaly živiny, akumulovaly se jakoby pomalu v tom ekosystému a najednou už jich tam bylo tolik, jo, v těch 70. 80. letech, že už to stačilo na tu invazi těch konkurenčně silných druhů. Který z těchto procesů podle vás byl významnější? Já bych řekla, že to vědělo současně. No? Protože ještě za války a potom po válce to doznívalo, tady všude byly takové jako malé chalupy a všichni měli kozy. A ještě v 70. letech pod Papou se pásly kozy, v Radotínském údolí se kolem Mlýnů pásly kozy, takže tenhle ten impact dozníval ještě do konce 70. let a zároveň už přišly ty atmosférské emise. Takže to šlo společně a pak najednou to vlastně vybuchlo. Můžu se ještě zeptat, jak to bylo vlastně s diasporami? Tam třeba ty akáty byly všude v plantech někde vysázené a plodné, nebo to taky muselo přijít, aby dospěla první generace, která bude semenit? Ne, ty akáty tam byly vysázené, ty se sázely už začátkem minulého století a pak ještě ve 20. letech a postupně se rozrůstaly vlastně výmlacky a když to přestali ty kozy brát, tak... K tomu akátu bych řekl ještě jednu věc, musíme uvědomit, že v době, kdy jsem ten akát přišel, když jsme dělali tehdy výstavu, že v Národním muzeu, tak jsme scháněli fotky staré a obrovské a nádherné fotografie mají v muzeu v Roztokách. A když jsme si vzali
ukázky prostě těch protějších skal proti rozteku, kde to bylo tedy opravdu šíleně erodované vodou, všechno jsme zničeny. Nebo když jsme chtěli udělat fotku, podobnou fotku v divoký šárce, v začátku soutězky, jaká byla ta stará, tak to nešlo, to bychom byli museli vykácet stromy. Ty agáty právě. Protože tam to se tehdy, to byla tehdy moda a dokonce myslím, že někdy já nevím, který z těch vědátorů tehdejších to dokonce doporučoval, že z fakulty. Jo, že ten agát je jako výborný, že to okamžitě teda zabrání erozi a tak dále, že čili ona, včelaři to podporovali, že a tak dále, čili to byla mánie prostě. Stejně tak jako prostě ty údolí těch potoků pražských. To byly původně pastviny všechno, třeba kolem Botiče, kolem Pitkovického potoka a tak dále. Tam se zachovala akorát ta Pitkovická stráň, že jo. A to ostatní všechno se potom zalesnilo čímkoliv, jak já říkám, pražskými blbolesy. Protože to byly prostě směsky všeho možného, tam se vůbec nedbalo na to, co by tam mělo být a nebylo. Prostě nějaká sazenice se tam vrazila. Protože majitel, když už teda nemohl pást nebo nechtěl pást, protože to už nevyhovoval mu to, tak chtěl mít aspoň dřevo. No. Já ještě dám slovo panu profesorovi, tam to se za chvilku končí. Já jenom krátce, tohleto zalesňování vzniklo po velkých povodních kolem roku 1870 a 1890, kdy z Vídně se zřídila komise pro zapraňování povodním a regulací potoků a jednou z těch akcí bylo zalesňování těch holých údolí. A my jsme měli takový materiál k tomu, začal se nám zkoušet nejdřív jako naše původní dřeviny a to jim všechno uschlo. Takže pak začali zkoušet další dřeviny, dávali tam i modřín japonský a já nevím co. A jediné, co rostlo, byl akát. Takže pak se rozhodlo, že se bude používat z ekonomických důvodů jenom akát. Já bych chtěl ještě pár detailů k té depozici, zejména na těch horských lesích, tady se o tom mluvilo. Na začátku 90. let jsme z univerzity v Amsterdamu přijeli do Krkonoš, abychom udělali nějaký výzkum, který by podpořil obnovný program pro lesy, který tam zajišťovala finančně nizozemská nadace FACE. To odumírání lesa bylo na prvním místě způsobeno přímou akcí síry na asimilační aparát. My jsme původně předpokládali, že ten program obnovy lesů bude muset trvat aspoň 20 let. Ukázalo se, že v okamžiku, kdy se provedlo odsíření těch zdrojů, jak v Polsku, tak v Německu, tak i u nás, tak se to rychlé odumírání v podstatě zastavilo. Mladé lesní porosty dokázaly tu obrovskou depozici, která byla v půdách, dokázaly překonat. Starý porosty s tím měly dost velký potíže, ale nakonec buď odumřeli, anebo nějakým způsobem přežili. My jsme tehdy zjistili půdními rozbory, že ve skutečnosti v těch půdních substrátech přestal fungovat nějaký přirozený půdní proces. To byly chemické substráty. Tam bylo tolik cizorodých látek, ať už to byla teda ta síra, nebo těžký kovy a já nevím co všechno, že ve skutečnosti přirozené zvětrávání hornin nehrálo v těch půdách vůbec žádnou roli. Co se ukázalo ale jako velice efektivní, bylo zmlazení pionýrských dřevin, břízy, osiky, jeřábu, jívy. Ten proces šel přes humusový profil. Po odumření těch smrkových lesů se nám všude objevily stahektarové holiny pokryté Calamagrostis villosa. Ta Calamagrostis je přirozenou součástí těch lesů, ale ona je silně závislá na vlastnostech
a na mocnosti nadložního humusu. A ta záležitost není stabilní. V souvislosti se zvětráváním organického materiálu jsme zjistili, že se ta skladba bylinné vegetace dost razantně mění. Silné vrsty organického humusu jsou příznivé pro tu Kalamagrostis villosa. V okamžiku, kdy ta vrstva nadložního humusu se sníží, je tam prostor pro deshampsii a v následující fázi pro Vaccinium myrtillus. Ty přechodové fáze jsou velice příhodné pro nasemenění a pro přirozené zmlazení těch pionýrských dřevin. Ty pionýrské dřeviny mají úžasnou vlastnost. Snižují aciditu těch organických profilů. My jsme zjistili, že v F horizontech po takových 15-20 letech pod břízou a jeřábem se pH zlepšuje až o 1,3 desetiny stupně. Dovedete si to představit, co to znamená? Jo? Na tom jsme vlastně postavili ten přístup. A nakonec jsme došli k tomu, že se smrk nebude vůbec vysazovat, že se bude pracovat s přirozeným zmlazením těchto pionýrských dřevin a dosazovaly se jenom ty dřeviny, které podle mapy potenciální přirozené vegetace měly na těch místech být, ale prostě už 200 až 300 let tam prostě nebyly. Jedle, buk, javor a tak dále. Když se tam dojdete podívat dneska do těch porostů, tak vidíte, že ta účast těch pionýrských dřevin sehrála v regeneraci těch lesů velice důležitou roli. To znamená jedno, my ty věci nemůžeme posuzovat jako botanici, ale jako ekologové. Tam probíhají přírodní procesy, kterým se bohužel v této zemi nějak nevěnuje dost velká pozornost. My jsme se rozhodli spolu s kolegy z Univerzity Amsterdamu, že po 20 letech ten výzkum zopakujeme. A myslím, že nám přinese vhled do toho, co se vlastně v těch před 20 lety zničených lesích za těch 20 let stalo. My budeme muset končit. Já bych chtěla velmi poděkovat. Moje otázka, jestli tato země je pořád ještě rájem na pole. Já si myslím, že je. Protože jak jsem to poslouchala, tak ono těm rostlinkám trvá staletí a generace. A vlastně tady původního v této zemi není nic. Je tu něco původního, dá se hovořit o původních společenstvech. O přirozených se dá hovořit, nebo původních. Kalní stěnách jedině. Čeho se nikdy nedotkl člověk. Takže ona pořád nějaká naděje je. A když se těch invazivních rostlin nemáme bát, protože konec konců kukuřice a brambory jsou tady taky invazivní. No a ty motýlkové, já nevím toho otokáka, bych chtěla ještě někdy. A proč není mateří douška na Я тебе помогу. Я тебе помогу.
Ne, co? Já už jsem to měl. Tak fašer, říkám fašer.